Dneska bych chtěl u nás přivítat Karla Kalnýho. Karel Kalný je farmář, zemědělec a je to člen Spolku pro regenerativní zemědělství. Ahoj Karle. Ahoj. Řekl jsem to správně? Uvedl jsem tě správně? Určitě, takhle to bylo perfektní. Co je to teda vlastně to regenerativní zemědělství a čemu ty se věnuješ? Tak možná bych dovysvětlil, že jsem především pastevní farmář, já se věnuju především pasení zvířat, takže v tom regenerativním spolku jsem tam jako hlavní osoba, jedna z těch, které pasou zvířata, protože regenerativní spolek samozřejmě sdružuje i zemědělce, kteří přecházejí na regenerativní hospodaření s takzvanou ornou půdou neboli s pěstováním plodin. Takže je to široká škála věcí. U toho, řekněme, polaření si můžeme říct, že se jedná o bezorebné metody s obrovským využíváním meziplodin, to znamená, že se seje něco pod sklizní hnedka, aby tam něco rostlo, aby byl prostě ten povrch té půdy neustále zakrytej. Nerozrušuje se ten půdní život orbou, jo, vůbec žádnou, nejlépe. A výsledkem má být lepší kvalita té půdy. Jo? To má lepší odolnost vůči suchu například, vůči nepříznivým podmínkám klimatickým. U mě jako u pastevce je to v podstatě totéž, akorát my nepěstujeme plodiny, my pěstujeme vlastně porost, který potom ty zvířata požírají, krávy 100%, prasata z 50%, drůbež z 20% asi a roste z toho zdravý maso. No a jaký je vlastně rozdíl mezi tím, co děláš ty, to regenerativní zemědělství, a potom dejme tomu ten biofarmář, o té konvenci se asi bavit nebudeme, to asi nemá cenu ani. Já bych neřekl jako úplně, že nutně slovo konvence nemusí být vždycky špatně, slovo biofarmář zase nemusí být vždycky dobře. Jo? To znamená, to jsou jenom zase nějaké to jsou nějaké obecné definice. Jo? Bio prostě věc znamená, že je biocertifikovaná. Jo? To má nějaké své pravidla. Určitě na počátku byla to dobrá myšlenka, dneska se to trošičku mění. Můžeme k tomu, když tak dojde, když vás to bude zajímat. Určitě. My už tušíme, že ty nejseš úplně fanoušek bio. Tak zkus říct, co tě na tom jako vlastně aktuálně trápí, nebo tu genezi. Od toho nejhoršího, jak se vlastně, co se dneska s tím zvířatama dělá, protože my žijeme v bublině, ale ne všichni jsou si toho vědomí. Ještě na konci to vždycky shrnujeme, že my jsme zase ve svý bublině, že my víme, co děláš, víme, proč to děláš, ale jako když na to se dívá někdo, kdo tě nezná, neslyšel žádný tvůj podcast, mimochodem máš skvělý podcast, takže vlastně děkujem za tu osvětu, já jsem se tam taky hodně dozvěděl. A jak se jmenuje podcast? Možná pro diváky? Tráva na talíři, skvělý. Ale takže na konci pro toho zákazníka je ten výsledek teda jako vlastně maso. Nezabýváš se pěstováním zeleniny? Zatím ne, ale se zeleninou určitě budu pracovat. Od příštího roku, od jara už začínám, spolupracuji s jednou velice šikovnou zelinářkou, v tomhle oboru velmi zkušenou, regenerativní, paní Hrochovou z farmy Částkov, to je kousek od Chrudimi, výborná prostě zkušenost, jo, já jsem s ní jeden díl podcastu i dělal, ale tomu se můžeme dostat. Já bych možná teda vám zkusil to hodně jednoduše vysvětlit, jo, ten princip. Tak, začneme tím, co je v tom regenerativním zemědělství důležitý. První je půda, protože tu máme jenom nějakou omezenou, jo, nějaký omezený výsek. Tady u nás v Česku jsou farmy průměrně hodně veliký v porovnání s naším okolím, zahraničím, ale přesto je to nějaký omezený úsek. A s tím my pracujeme. A buď to si ho zničíme, anebo ho dokážeme udržet kvalitní, aby pokračoval prostě v produkování něčeho, co dává smysl. Pak je to zvíře a pak je zákazník. A když udělám dobře s půdou, tak budu mít dobrý zvíře a když budu mít dobrý zvíře, tak ten zákazník bude spokojený. To znamená, v tomhle pořadě já na to nahlížím. Ten biocertifikát v počátcích, když vznikal, tak v podstatě měl hlavní účel přestat cpát do půdy chemii. Jo? To byl takový začátek, začít se k té přírodě chovat jako šetrnějc. Jo? To znamená necpát tam jak umělý hnojiva, tak ale i prostě různý herbicidy, které mají za úkol zabít nějaký plevel, nebo pesticidy, které mají za úkol zabít nějakého škůdce, případně nějaký fungicidy, které mají za úkol zabít nějakou houbovou nemoc například. Jo? Prostě ochrana těch rostlin, o který nám jde. No a dneska se to trošičku mění, protože samozřejmě biopotravin není dost. Dost často se vozí přes celý svět. Otázka je, jestli to je pro přírodu dobře, když se cestuje něco z Číny sem, třeba že oříšky. Ale druhá věc je, že vlastně dneska se ukazuje, že aby byla půda zdravá, tak to, že do ní necpeš chemii, je jako jedna věc, ale že je důležitý ten půdní život nerušit. Jo? Takže první věc, to jsem se dozvěděl před nějakýma 15 lety, první člověk, který mě o tom vykládal z shodou okolností,
člověk, odborník na rozbory půdy z firmy, myslím, že to bylo Mikrob z Čebína, to jsou dodavatelé mimo jiné bio různých minerálních směsí, co používáme od nich jako pro dobytek, jako doplněk, suplement. Jasně. Tak nám to vysvětloval, jak to funguje, tak se tenkrát hovořilo o tom, že už jenom to, kdy ořeš, je důležitý a prostě různý další jako názory na to, co se v té půdě všechno vlastně nachází a co my potřebujeme chránit. Až dneska už teda v té skupině mých jako přátel z reggae spolku vím, že vlastně v půdě máme hlavní 4 věci, když to zjednoduším, máme tam žížaly, já jako pastevec jsem v biznisu žížal, to říká Joel Salatin, že jo. Žížaly, máme tam brouky, které rozkládají ty věci na menší části, aby pak bakterie to mohly jakoby dojídat, a máme tam houby, jo, houbní systémy bych téměř nazval, protože se jedná o věci, které se nachází ve velkých hloubkách, a tím, že narušujeme hrubkou orbou, tak vlastně způsobujeme rozrušení těch vztahů, to znamená, kořen přestane být v kontaktu s tou houbou, ať už je to kořen toho porostu mýho trvalého, nebo je to kořen prostě nějaký plodiny primární, no a přestane to prostě fungovat, ta příroda. Můžeme si za chvilku klidně říct, co všechno jako v detailu tam je. Jo? A biofarmář, aby udržel prostě porost třeba pšenice bez plevele, protože nesmí ošetřit nějakým herbicidem, nulová tolerance, tak on to musí zvorat. Jasně, jo? Takže tam teda biofarmář je limitovaný, co může použít, ale není limitovaný chemie na ty jednotlivý kroky technologický. To znamená, představ si, že on to zvorá, to pole, teď tam samozřejmě nějaký plevej vyskočí, on to srovná, ideálně pak ještě použije takzvaný kompaktor, to má těsně před setím, ještě otočí vrchní vrstvičku půdy vzhůru nohama a udělá tam takové jakoby předseťové lůžko, do kterého se pak dostane ta plodina, pak to zamáčkne a pak už jenom věří, že ta jeho plodina vyroste první než ten plevel a nedostane se ten plevel na světlo dřív, než by tam mohl vytvořit nějakou škodu ve smyslu, že roste víc plevele než obilí, že je malý výnos, anebo že to obilí pak nejde sklidit, protože ten plevel sebou nese vodu a tím pádem ta kvalita toho obilí je horší. No a když si to teď posloucháte, tak vlastně, co je vlastně ta základní vada? My víme, že příroda je prostě polykulturní, že to je všechno prostě na jednom místě, jo. No ale biozemědělec, jak může být bio, když pěstuje monokulturní pšenici, protože trh chce monokultury, jo. Takže ono je to strašně moc jako různých pohledů na věc. Takže nemám chemii, ale pořád to vlastně nezajišťuje nic. Ten bio to teda může dělat dobře, stejně jako ty, protože ty máš taky biocertifikaci. Ano, zatím nicméně vlastně sakra. Nicméně ta certifikace vlastně mu nedává limity, jak on tu půdu nebrání mu kazit půdu. Jo? Jinými slovy, když to řeknu hloupě, protože pro mě je důležitější půda, tak já už dneska věřím, dřív jsem to takhle hluboko nestudoval a nevěděl, dneska věřím tomu, že má daleko větší význam pro mě kvalita půdy, to znamená kvalita toho půdního života, protože ta ve svém důsledku vede k tomu, že tu chemii nebudu potřebovat, protože bude zdravá ta půda. Jo? A pokud se naučím pěstovat plodiny tak, aby nebyly monokulturní, což teďka třeba právě někteří členové toho našeho spolku, třeba DVP Agro v Bračicích, Rosťa Mátl, což je šéf té naší skupiny a nesmírně zkušený už v té oblasti, a není jenom on, je spousta dalších, tak oni prostě pěstují to primární plodinu s něčím dalším, už jenom, nebo třeba tu primární plodinu mají ve 2 verzích, jo? Nemají jako jeden druh třeba pšenice, mají 2 druhy pšenice. Jedna odolnější proti fungicidům, jedna odolnější proti suchu třeba, jo? Teď jsem řekl jenom jako příklad. Takže já vidím, že prostě ta cesta bez odebního hospodaření má větší jakoby do budoucna význam, že ta plodina vyroste zdravější. A to, že třeba na začátku, protože než přejde na ten systém a než se ta půda vyzdraví, občas musí zasáhnout s nějakým opatrným postřikem prostě nějakého pesticidu, respektive spíš herbicidu, tak mě nevadí tolik, jako když ten biozemědělec prostě v té uvozovkách fanatičnosti nepoužívání chemie to každý rok prostě zvoře a vlastně umrtví tu půdu. Jo. Takže on pracuje jenom s tou vrstvou, co je nahoře, zatímco my jakoby půdní, řekněme, milovníci v reggae spolku, my pracujeme s celým profilem a snažíme se, aby ta vrstva té organické hmoty narůstala. A jedno, jestli jsem pastevec nebo pěstovatel. To my si to chápu správně, tak to je asi problém v té mass-produkci, ne? Že on kdyby chtěl vyprodukovat trošku pšenice, tak je to v pohodě, protože on to s něčím zmixuje, ale on potřebuje dodat megatuny jedný odrůdy, standardizovaný ve stejný den, tak... To je právě zajímavý, že co vedlo ty kluky k tomu, aby šli do reggae, jo? Protože jsou to i velké farmy, jo? Třeba s 1000 hektarama, nebo i víc. Kdo vede tě k tomu, buď to přesvědčení, což byl můj případ,
že chceš prostě věci dělat dobře a chceš na konci mít dobrou potravinu a seš ochotný obětovat kus zisku. Jasně. A nebo tě k tomu vede prostě průšvih přírody, to znamená klimatické změny. A to je voda. Prozřetelnost. Jo. Voda Takže, hlavně. Jo. Takže třeba, já jsem řekl dneska 2 příklady, tak já je zopakuju. Ta paní Hrochová z Částková, ta rodinná farma Částkov, tak ona říká, že dokáže vypěstovat zeleninu s 1/10 vody než dřív. Jenom proto, 1/10. A ona to dřív dělala prostě klasicky. Dřív to dělala klasicky, vodu se snažila získat, má tam nějaký vrt, který není moc vydatný, nějaká dešťová voda, no ale ta zelenina, pokud ji pěstuješ na 3-4 hektarech, to je strašné množství vody. Takže ona přešla na tady ten systém toho bezorebného, bezrýčového prostě hospodaření, to znamená, že pracuje s tou půdou správně a díky tomu ta zelenina ji přežije i to sucho. To stejný DVP Agro, ten Rosťamátl říkal, že když měli špatný roky, tak měl třeba z hektaru tunu pšenice a když byly dobrý roky, to má zapršelo, v té dobré době, to znamená hlavně květen červen, tak měl 10 tun pšenice z hektaru. Super, peníze. Jo? A teďka, když je v tom reggae, neorebním systému, tak má vlastně rozdíl v tom, že už nikdy nemá 1, už má třeba nejméně 4, jo? To znamená 3-4, ale nemá 10, protože tam necpe žádný chemický hnojiva, ale má třeba jenom 7-8, jo. Takže on si to rozpětí zmenšil, ale už ví, že nikdy nebude mít takový průšvih, jako mýval dřív. Ježiš, to mě úplně, já teda nemám televizi, ale občas někde vidím ty zprávy a dřív si pamatuju, že to vlastně každý rok, že zemědělci potřebují podpořit a tak dál a tak dál. Takže vlastně, když to budeš dělat správně, tak se tohleto netýká, tyhle ty extrémní výkyvy. Říkáme to teďka jako velmi jenom schematicky, ono to má spoustu důsledků, samozřejmě učíme se to všichni, děláme spoustu chyb a podobně. Já s těma pastvinama pracuji ještě daleko jinak než oni, protože já to vůbec nezasahu, pokud to jenom trošku jde. Můj jediný zásah je organizace. Jo. Já si myslím, že to máš trošku jednodušší. Pobavíme se o tom, já teda myslím, jak se to vezme, protože na začátku je to jednodušší, nebo na konci je to, ty už si musíš ušpinit potom ty ruce na konci s tím zvířetem, ale jakoby ta péče o tu půdu si myslím, že u tebe bude jednodušší přeci jenom. Co myslíš? Máš, jako mně to tak přijde, jo, já v tom žádnou raketovou vědu nevidím, ale pravda je, že já mám zase jakoby průšvih v jedné věci. Když se prostě zemědělec, který produkuje plodiny, rozhodne letos, nebo jdeme tomu na jaře, když vidí, že mu ta plodina nejde, se rozhodne, co tam dá příští rok, tak má hned za rok zase výsledek. Jo, zatímco já, když změním chovného býka, tak se výsledek dozvím za 3 roky a když chci vědět, jestli prostě ten potomek má dobrý vlastnosti jako rodič, jo, jako v podstatě další, řekněme, tvůrce, další generace, tak to trvá ještě další 2 roky. Jo, takže, nebo rozmnožit stádo třeba. Každý říká, proč nemáš víc kráv, když to je takový poptávka po mase. Já říkám, já jsem to udělal, loni jsem neprodal jalovice, takže jsem přišel o prachy, jo, samozřejmě, ty jsem dal na pastu, rok je živým, aniž bych z toho něco měl, protože prostě jenom musí přežít další rok, aby ve 2 letech šli pod bejka. To máme 2. rok. Pak ten bejk teda skočí, dopadne to dobře, další rok to máme tele a za další 2 roky to tele dostaneme na talíř, jo? To znamená 5 let. Takže tohle je trošku horší u zvířat versus u těch velkých zvířat. Jednodušší je to u prasat, ty rostou rychleji a ještě jednodušší je to u drůbeže. Pojď teda vysvětlit, co přesně děláš z té už produkce a pak se zase vrátíme zpátky k těm ostatním vlivům. Takže produkuješ primárně hovězí maso? Hovězí maso, tak základem je Aberdeen Angus, klasický masný kus zvířete, jo, který velmi dobře prospívá celoživotně venku, že nepotřebuje žádný velký haly a podobné věci, takže trvale jsou venku. Máme k tomu prasata, ty máme teda taky venku, s tím, že s nima máme jako pracovní tým, to znamená prasata u nás fungují jako takový kultivátoři zimovišť, tam, kde je hnůj, kde se udělá vysoká podestýlka, tak oni to vlastně zpracovávají. Tak oni to jakoby část toho ještě zežerou, najdou v tom nějaký dobrý věci a hlavně to provzdušnějí, to znamená ty aerobní procesy můžou proběhnout a vlastně z hnoje máš kompost, když to zjednoduším hodně. Pak je máme na vypásání míst, které jsou škaredý, někde na okraji pastviny, chceme to skultivovat, tak to obeženeme dvojitým drátem a dáme je tam. Teď teda máme... Trojitý drát. Teď to není trojitý drát, ale už se veterina říká, že musí být jedno to ohrazení pevný, takže jako začínají jako tlaky ze všech stran. Jo? Takže tam budeš dělat betonovou zítku. Nebudu, já to samozřejmě udělám tak, že... S těma prasatama domluvíš. Že se s těma prasatama domluvím, aby se s těma cizíma, co žijou v lese, nebavili. Takže prasata jsou u nás pracovníci do značné míry, pak když jsou větší, tak se s nima právě dobře pracuje, že se dají dát prostě za jeden drát a oni to respektujou.
A menší prasata máme takových jakoby pevnějších místech, kde mají hlubokou podestýlku. Takže to jsou prasata, pak máme drůbež, tam jsou vlastně 3 hlavní druhy, nosnice na vajíčka, ty jsou v podstatě na jednom místě, kde máme zázemí stodoly, tak jsou v podstatě na volno úplně. S tím, že se reguluje, aby neníčili půdu, tak se jim dělá takzvaná antiohrada, to znamená, udělá se ohrada tam, kde nechceš, aby šli a jinak můžou všude. Pak máme husy, ty jsou super v tom, že ty neníčejí. Jednak jsou to trošku hlídači, ale hlavně oni migrují po tom pozemku a vracejí se zpátky, takže oni sice vydupou bezprostředně třeba okolo jezírka, protože potřebují vodu, ale jinak neníčejí tu pastvinu, že ji spásají celkem jako systematicky. Jo. Nemáme jich moc, máme jich 300, příští rok máme v plánu 500, takže není to velké číslo. A pak máme ještě ty brojlery, to je asi nejzajímavější prvek, tam paseme v těch ohrádkách, zase model po tom americkým, řekněme, propagátorovi grass farmingu Joelu Salatinovi, takže jsou to ohrádky 3x4 metry, které každý den posunujeme. Takže poskytujeme těm ptákům naprosto přirozený prostředí, chráníme před predátory, což u nás je především jestřáb, ale i liška, jo, která dovede zničit ten chov za 2 dny, když jako se rozhodne. Takže ta ochrana je nutná. Takže to je poslední takový větší zvíře, co máme. Stěhujete každý den? Každý den se to stěhuje, ano. Když ještě pro to vysvětlení, než Jakub zas najel už do jeho řeči, mám od tebe maso a na kuřeti je napsáno pastevní kuře na etiketě. Co to vlastně je to pastevní kuře? No, tím možná pojď otevřít a vysvětlit, v čem je ta tvoje produkce speciální. Pastevní kuře znamená, že přibližně ve věku 5 týdnů, kdy už je schopný vydržet i mráz, teoreticky, tak se dává do těch ohrádek, do těch penů, ve kterých pak je celou dobu výkrmu. Jo, což u nás kolem 100-120 dnů, jo, plus ty 5 týdnů. Je to ohrádka prostě venku. Ano, je to venku, ona má speciální konstrukci, tak aby v ní nebylo ani vedro, ani zima, to znamená, má tam protiprůvanový roh, pletivo, je z vrchu pletivo, aby mu mělo slunce a tím, že se posunuje každý den, tak to kuře může hrabat, to je nejdůležitější činnost, který to kuře dělá. Hrabat, jo. Hrabat a žrát brouky. Tví kuřata to umějí, to je potřeba si říct, že když tam dáš toho dementního brojlera, tak ten mi stejně nevěděl, co dělat, jako, takže... Brojlera, máme zkušenosti, brojler bohužel je vyšlechtěný tak, že roste strašně rychle z těch směsí, které dostávají, což je většinou, asi tušíme, že ty velkovýkrmové věci jsou většinou postaveny na odpadu z něčeho jiného, takže je tam nějaká složka, prostě nějaké bílkoviny a do toho je prostě co nejvíc odpadu z něčeho jiného. A pak se to doplňuje nějakým koktejlem, prostě vitamínu, minerálu, nevím, možná antibiotik, jo. Jo, to oni vědí, jak to jako udělat, ale je to pořád jako stejný systém. No, takže u tebe je toto kuře zvládne 20% z pastvy. 20% z pastvy, pokrýt svoji energetickou potřebu, což je to, co zajímá mě jako výživáře. A potom ten zbytek, dá se to zhruba prozradit? Je to směs šrotu, jo, to znamená, jedná se o nějaký obilí samozřejmě, který doplňujeme nějakou jako intenzivnější bílkovinou, což je většinou hrach nebo lupina, co si vypěstujeme sami. A do toho se dává směs minerálů, zase od mikropů v práškové formě, která se smíchá s tím šrotem v míchacím voze. Jo, a tušíš, na co jsou, kdybys třeba dával tipy, protože ty se v tom angažuješ, že vlastně potom radíš těm případným zájemcům o regenerativní zemědělství, na co jsou náchylní, jako třeba leucin, nebo jako jód, nebo... Tak to jsi mě dostal, nevím to, ale pošlu ti určitě složení toho, té minerálky, aby jako když měl psa, tak on měl napsaný suplementační program, v kterou hodinu bere mě řekli, že umře, když nebude na granulích, tak jsem řekl, tak to si ještě povíme a já mám se, který žere potkany a myši a má všechno. Prospívá taky, že jo? Ne, vždycky vlastně my jsme ty darebáci, kteří neposlouchají ty konvenční rady, jak to má být, že jo? Jo, nic. Takže takhle, já tam té minerálky dávám půlku, než je doporučená dávka, protože předpokládám, že ty minerály mám v té trávě, jo? Takže jako částečně v těch broucích a v té zemi, jo? Kterou oni prohrabou. Musím říct, že jeden z hlavních rozdílů takové pastvy, kde projdou ty kuřata, je, že je dokonalá. Jo? Tam je vpravený ten dusík, fosfor a všechny ty látky z toho. Dokonale. Není právě, že to je spočítaný tak, to teda jsem nepočítal aby to bylo za ten den pryč. Ale Joel to spočítal kdysi dávno, před 20 lety v jedné své knize. A já jsem to jako naprosto slepě převzal, jako spoustu věcí od něho. Byl jsem u něho i na farmě, takže jako mám vizuální, mám i jako načteno od něho. A jsem s ním v úzkém kontaktu, jednu knížku jsem od něho přeložil, jako tu úzkou, o těch obecný jakoby definice o farmářském jídle.
A musím říct, že to počítal on a je to tak, aby to prostě akorát ta půda absorbovala. Ten rok, ten cyklus. On je ve Virginii v nadmorské výšce jako já, takže my máme hodně podobný, jako trávy nám rostou podobný, on má možná větší podíl jakoby listnatých stromů a já mám větší podíl jehličnatých okolo jakoby té farmy, ale to je jediný rozdíl. Jinak počasí... Ty potřebuješ víc dusíku. Takže... Dokázali byste, nebo Karel, Jakub ne, teďka posluchačům vysvětlit, o čem jste se poslední 90 sekund bavili, o tom dusíku? Dusík je, zjednodušeně řečeno, když máš rostlinu, tak uhlík je kvantita a dusík je kvalita, se říká, jo, jakoby plus minus, jo. Pak jsou tam samozřejmě další prvky, ty víš asi, že v hnojivu tomu se i říká u nás v Česku NPK, to je základní hnojivo, který se umělý, nebo správně ne umělý, ale chemický, protože jedná se o stejné prvky jako v přírodě, akorát jsou chemicky uvolněný. Což je velký problém. Protože v přírodě takový předobraz neexistuje, tak. Tam jsou dusíkatý sloučeniny a rozhodně ne jako chemicky čistý dusík, ať už redukovaný, nebo je to velký problém. Počkej. Ale má pravdu. A mě to baví, že to takhle jako všechno víte do hloubky. No. Tak to je prostě jakoby základní věc, to znamená, naším cílem je, aby ten dusík se nedostával do půdy a nekontaminoval třeba spodní vody, jo, což se děje samozřejmě v tom zemědělství často a s obrovským odstupem. Jo, to třeba teď mám případ, kde někde sněžný, to je kousek za Žďárem tam, nebo dejme tomu na Vysočině, prostě někde u Žďárských vrchů, tak jsou tam otrávený veřejný zdroje vody, látkou, která už se 40 let nepoužívá. Jo, to znamená, už není koho ani potrestat, ty už nežijou, ti lidi, co to dělali, jo, ale a v té době to asi bylo na nějaký DDT nebo nějaká taková podpora. Takže dusík musíme prostě dostat do půdy jenom v množství, který je schopná vázat, s tím, že se dusík váže nějak s tím karbonem dohromady, teď neskoušejte jak, já vím, že jako je důležitý třeba na to hnojiště, jo, nebo to stání, kde mám dobytek přes zimu, tak neustále nastýlat štěpkou, případně slámou, aby se pořád vrstvil ten karbon a vázal ten dusík do sebe a ten poměr byl prostě přiměřený přesně tak, aby se to nedostávalo ani do vzduchu, takže proto to není posunání, protože kuřata vygenerují toho moc, jo, tím pádem proto se to denně posunuje, jo, kdybych to tam nechal 2 dny, jak to vydupou, kdybych je tam nechal 10 dnů. Zlenivily by ti ty rostliny, no. A tak by to zničili, jo. Ty rostliny by umřely a pak by tam vyrostl plevel, který to dokáže zpracovat, jo. Že většinou jsou to kopřivy a bodláky, ty vyrostou jako první na nějakém zimovišti, jo. No ale ve velkovýkrmu tam to zvládají evidentně, tam to dělají. Tam se to nestěhuje. No takže teda kuře, potom toho vězí, nebo ten Angus, tak já možná ještě zůstanu, ať to vždycky uzavřeme, protože zazní toho hodně, lidi budou zmatený, my víme, o čem mluvíme, ale takže na konci výsledek pro zákazníka je kuře, který má asi jako pevnější strukturu, takže už na tom řezu ty to cítíš, jaký to má odpor v noži, jak já říkám. Takže tam vidím jako první rozdíl, že to je takový atlet a ne takový to měkký prase. No tak hlavní rozdíl oproti tomu konvenčnímu, který koupíš ve velkém supermarketu, je v tom, že to naše kuře má 2,2 kg v průměru, jo, jako ten jud, to už je daný i tím věkem, že jo. A je starší výrazně, protože ve velkovýkrmu to kuře má většinou kolem 35 dnů. A není nějak ošetřený dodatečně, protože oni dneska se používají ty různý koktejly, kterýma se to nafukuje, že jo. To znamená, že ty kuřata z toho budou se asi víc odpařovat. Jasně, ale řekněme, že srovnáš biokuře a tvoje, tak pořád je tam velký za mě rozdíl. U kuřat, který jsem já měl možnost, jo, zase nechci teďka hodnotit. Pokud je to biokuře z velkého obchodu, nebo z nějakého toho velkého e-shopu, jo, ať nemenujeme, tak velmi pravděpodobně vyrostlo v hale. Takže nevidělo slunce, sice k němu teoreticky podle veterináře se šlo podívat. Mělo k němu přístup, ale venku je vydupaná blátivá nebo respektive tvrdá zem, případně beton. A vevnitř je krmivo, voda, světlo, teplo, všechno. Takže jo, s tím, že ještě navíc teďka, aby to nebylo málo, tak máme ptačí chřipku, takže všichni mají vlastně omluvenku, protože veterinář řekla, krmte je vevnitř, kvůli ošetření, jo. I nám to takhle řekli, že ať máme vodu a žrádlo pod střechou, aby, teď už to teda neplatí, ale když platilo veterinární opatření na Vysočině, což bylo chvilku, někdy před 2 rokama. A to pro tebe neplatí v té extenzivní pastvě, kde máš tu ochrannou klec, tak tam nehrozí Tam kontakt s tím divokým ptákem hrozí jenom případně přes trus, ale jako přímej ne, protože on je v té ohrádce, která ho chrání i teda před tím ptákem. Máme na nich takový bečky s vodou, do kterých se dolívá čistá voda a samospádem jde do napáječky, jo, která je zavěšená v té ohrádce. A jednou jsme v té bečce našli rybu.
Vododravce. Volavka se pravděpodobně přijela napít a jedna jí vypadla kapříka malýho. Dobrý. Takže kontakt tam jsou jako kontakt tam je nějaký, ale samozřejmě nedostanou se k tomu žrádlu, aby toho kontaminace. Já nevím, jak probíhá nákaza ptačí chřipkou, podle mě to donese zaměstnanec na botě, jo, jako do toho provozu sterilního. Naše ptáci jsou prostě odolnější. Tam je důležitý to stěhování. Ještě má jeden velmi zásadní význam, jo. Kuře je imunitně strašně slabý zvíře, jo. Ono opravdu je náchylný na různé nemoci. A když máš kuřata doma někde ve chlívku, tak není jako celkem vzácný, že prostě přijdeš ráno a třeba půlka jich je mrtvejch, jo. A ty tím stěhováním strašně ředíš ty patogeny všechny. To znamená, oni ten imunitní systém nemají přetěžovaný. Krom toho, že teda mají ty přírodní antibiotika v té trávě, ty brouky všechny a podobně, tak krom toho ještě navíc nejsou pod tou zátěží, který jsou ti ptáci v té hale. Jo? Takže to je další důležitý jako aspekt toho Ještě chovu. K těm kuřatům vždycky okolo toho bylo spoustu reportáží. To úplně nejhorší, co je dneska vlastně povolený? Protože snad už klecový chovy u vajíček jsou zakázaný, nebo... No, tak tady v Česku jo, ale v Asii to je furt, jo. To znamená, jakoby, kdo ví, odkud ty vajíčka se tady dostávají. Určitě... A ty kuřata, taková nějaká velká drůbežárna, jak to vlastně tam vypadá? Nejčastější chovy, které jsou na maso, jsou takzvaný volný chovy, to znamená chovy, kde jsou ty kuřata v obrovských halách, jsou tam takový ty dlouhý, trubkový prostě krmítka, jo, kde se to vysypává ta směs a do toho samozřejmě miliarda napáječek, který tam prostě pokrývají celou tu plochu. Oni to musí prostě po nějakých sekcích vždycky posunout ty ptáky, jo, vyčistí jim to, prostě podestýlá se to nějakýma nějakýma materiálama, které zase vznikají určitě jako odpad z nějaké jiné výroby. Hodně se tam sterilizuje, dovnitř se nesmí, tak jak prasatům. Jo. Nedostaneš se do žádného prasečáku, protože je to prostě úplně zakázaný. Jo. To je prostě úplně sterilní prostředí. Takže nejčastější kuřata jsou v těch halách. Jo. Jako kuře od drobného chovatele máš, který běhalo venku. Jo. Pokud to má babička tam někde na dvoře a na dvoře žádná tráva není, tak to její kuře bude skoro tak dobrý jako to moje, akorát prostě už nemá tu trávu, protože zničilo tu půdu, protože ho nestěhovala. Jo. A to bio je takový něco mezi, že má trošku lepší krmivo, trošku víc místa, ale pořád to vlastně neznamená, že... Má určitě krmivo daleko lepší v tom smyslu, že nebude asi obsahovat tolik toho odpadu, protože třeba součást krmiva jsou různý ty otruby, když se vylisuje volej třeba řepkovej, tak to, co všecko sbíre, tak to se dává zvířatům. Jo. Tak tam to třeba asi nebude moc být, protože to nemůže být bio. Jo. Já si myslím, že bio řepka není, protože to se ošetřuje takovýma běncama, že těžko si to dovedu představit. Takže v tomhle ohledu to biokuře, pokud je certifikovaný, tak to tam někdo kontroluje, že nedostane tady tyhle ty úplně nejhorší věci. Jo. Ale zároveň je taky v hale. To znamená, ten rozdíl mezi tím biokuřetem a tím konvenčním bude hlavně v tom, že všechno, co žere, přestože ta směs bude z velké části podobná, tak má biocertifikaci. To je jediný rozdíl. A teda ta certifikace, ona vlastně zajišťuje, že tam musí být nějaký venkovní místo, ale vlastně nezajišťuje, že to kuře tam ven To jsou nějaký metry čtvereční, to se spočítá, udělá se venkovní výběh, uděláš ten dvířka a žádný pták tam nejde, protože tam není ani tráva, možná na začátku tam jdou, já nevím. Může být, ale prostě nemusí, není to jako garance. Je to prostě udělaný tak, že se krmí vevnitř, takže ten pták nemá důvod jít ven, jo, a metry čtvereční se spočítají, tečka, jo. To jako je jenom, takže rozhodně nemá trávu, rozhodně nemá přirozený podmínky a velmi tvoje kuře taky bio? Současně, moje kuře teďka bio není, protože já mám spor řekněme s kontrolní organizací a teď to řeší ministerstvo, už je to skoro 2 roky. Nejseš klasifikovatelný v podstatě. A nejsem klasifikovatelný, ten můj chov není popsaný, totiž takhle bych to zjednodušil. Jo? Když jsem se bavil s odborníkama, tak v podstatě neexistuje legislativa evropská, která by popisovala ten můj chov. V některých zemích okolo nás, myslím si, že v Polsku tak to prostě akceptovali, protože co není zakázáno, tak je povoleno, by mělo platit, jo. Ale tady u nás jsme vždycky trošku papeštější než papež, takže my prostě vymýšlíme nějakou regulaci na to, jo. Tam ne já, teda rozhodně. A takže na to prej platí v každém oboru. Jsem teď ve Forbesu četl právě od šéfredaktora, že jako jsme tady v tomhle strašně limitovaný, že to je jako specifické. Ne, ale to je, víš, tam je hlavní to, že ty prostě, já jsem byl zvyklý v tom bio světě se pohybovat a potkávat jakoby mě blízký lidi, jo, že jsme si vykládali o tom, jak dělat věci líp, jo, i ty kontrolóři, jo, já věřím, že ještě dneska je to tak, jako spousta je. A já mám prostě smůlu, že já se potkávám ať s veterinářema, nebo s těma lidma z toho prostě kontrolního, kteří prostě jsou jenom prostě papír, jo, počítají, vůbec nepřemýšlej, vůbec se nevěnují tomu zvířeti, je jim to úplně jedno. Musíš si přát, třeba tam přijde někdo lepší.
No, nebo přestanu být certifikovaný, jo, já to nelpím, jo, jako. Pro mě je důležitější ta půda. Ještě možná, aby zaznělo, že takhle to vypadá, že bio teda vlastně jako není žádná garance, jasně, to jsme si všechno řekli, ale současně bych nevylučoval to, že můžeš mít producenta s biocertifikací, který to opravdu dělá jako hodně dobře. Určitě. Jo, takže bacha na to, není to jako neprůstřelná nálepka, ano. Pořád je potřeba nad tím trošku se snažit přemýšlet, ale současně to neznamená, že co bio, to šunt. Určitě. Aby to tak jako nevypadalo. Ale zároveň znamená, jako musíme si přiznat, že pokud půjdeš do velkého obchodu nebo do toho velkého e-shopu, tak tam malí farmáři nedodávají. Čím větší ta farma je, tak i když je certifikovaná, tak tím se víc vzdáluje tomu přírodnímu modelu. Jsem o tom přesvědčený. Jo? To znamená, já bych se nechtěl dotknout všech malých biofarmářů, kteří mají prostě 20 kozí. To jsem chtěl, aby zaznělo. Tak. Takže ti jsou určitě fajn, ale zároveň, pokud k ním někdo chodí, tak určitě to není proto, že mají certifikát. Jo? To mě říkají i všichni moji známí malí farmáři, že vlastně nikdo to po nich nechce, že to je vlastně jakoby jenom papír, štempel a víc dotací, pozor. Jo? Tak teď jsem chtěl říct, že jim se vyplatí ten certifikát za předpokladu, že to přinese nějaký ekonomický přínos, což jsou ty dotace, takže jsou farmy, tak tam většinou mléčné farmy na tom jsou dobře, nevím jak s kuřatama, prasata, vím, že se to moc jako neděje. Takže jako... A ještě k těm certifikacím nebo rozdělením, tak vlastně v Americe, dejme tomu grass-feed, jako jak moc je to vlastně relevantní, to je víc než organic v tom tvým segmentu? Já si nejsem si úplně jistý, že to grass-fed, případně pastured, že je jako certifikace. Možná, že jsem byl letos v Americe, tak tam každý obchod... Je to nálepka. Je to nálepka. No, že vlastně říkám, to přece nemůžou v tak velkém množství toho tolik vyprodukovat. To je totiž to, co jsme my řešili i v oblasti proteinu a podobně, to teda hlavně se to týká těch mléčných farem, že tam je potřeba říct, že ty máš pastvu kolik dní v roce. Hele, já mám pastvu přibližně 7, kolik máme měsíců? 12, takže 9 měsíců z 12, jo? 3 měsíce. Je neskutečný, jo? Že ten standard bude jako úplně někde jinde normálně. No. Jo, takže ty, když seženeš jako, co obecně, tak certifikace bylo, že tam je 150 nebo 180 dní plus a už to má, jako už to může nosit tuhletu certifikaci, nazvěme, takže nejde to celoročně. Tak, pak dokrmuješ senem. Senem nebo senáží v našem případě jako často, jo. Což zase, ale pojďme zpátky na stromy, jo. To znamená ano, pasu, ale jak pasu? Extenzivně. Jo. To znamená, pokud někde zaseju vojtěžku monokulturní, případně vojtěžku s nějakou travinou, s nějakým jílkem a tam ty krávy to nechám 3 týdny dupat, tak to rozhodně není to též jako intenzivní pastva, kde se to stěhuje po 2 dnech, nebo my to teda stěhujeme po 2 dnech, po 1 až po 2 dnech. Jo? U nás je strop na jednom místě, každý stádo maximálně 48 hodin. To je naše interní pravidlo, které dodržujeme už teď na všech plochách 3. rok. Jo? V podstatě ty jsi jako nejpřísnější výživář, protože ti těm krávám ordinuješ jako brutálně přísnou dietu, že si vždycky vyberou to nejlepší. A obrácně to je tak, že jim někdo jako vštípí takový ten dietní protokol, že něco musí a teď vlastně na začátku to vypadá nějak, druhý den a 3. den už jsou vegani. No ono to je tak, že to je třeba jedna z věcí, jsou plevely a nedopasky. Já vždycky, když přijdou k nám nějaké exkurze, teďka zrovna se jedna příští týden chystá, z Carbonegu právě skupina farmářů, co uvažuje o tom reggae zemědělství, tak mám otázku, jak dosívám louky, jak seču nedopasky a jak bojuju s plevelama. Jo, a já na všechny ty věci odpovídám intenzivní pastvou. Já tomu říkám intenzivní pastva, oni mě nutí, abych říkal regenerativní pastva, protože mají pravdu, že to slovo intenzivní u nás má špatný jako význam. No, co teda to tvoje hovězí, v čem je to jiný? Pojďme to popsat, protože většina lidí zase absolutně si nedovede představit. Roste o něco déle, to je potřeba přiznat, že někteří experti jsou schopni toho býka ve 2 letech mít v takové velikosti, do které já se nedostanu. Nějakýma prostě... Což je pochopitelný. Což je prostě daný tím, že zaprvé nemají v zimě úbytek třeba tolik tepla, jo, že si nemusí topit tolik, ale myslím si, že hlavní význam bude v tom, že dostávají prostě koktejl to jádro vysokoenergetický krmiva. Tak, jo, to moje zvíře prostě poroste o kousíček díl, ale není to tak zásadní, jo, paradoxně, já taky klidně zabiju 2letýho býka a dostanu z něho o 50 kg míň než ten konvenční vedle mě, jo, což má, on bude mít 450, já třeba 400 nebo 350, 400, to je otázka teďka, jestli je narozený v březnu nebo v květnu, jo, to jsou taky ještě důležitý parametry. A
To moje maso bude určitě zdravější, bude mít prostě víc těch věcí, co vy tam chcete vidět a co já ani nevím, jak se jmenujou. O tom se pobavíme. A zároveň já jsem na něho vynaložil mít nákladů, takže ono taky jako, já si to můžu dovolit ho klidně krmit 3 roky, protože prostě mě to nestojí tolik peněz, jo. Takže ty prakticky vlastně děláš to, že vemeš to stádo a každý 2 dny má čerstvou pastvu. No a co to prakticky vlastně znamená, nebo já tuším teda od Jakuba, ale většina lidí ne, protože vlastně všude vidíme po Čechách jako pastvy, že fakt ty krávy jsou jakoby venku. Mm-hmm. Jaký je tam mezi tím rozdíl? Asi nebude pastva jako pastva. Já, jestli mě dovolíte, tak nejdřív řeknu zase o té půdě, jo? To je totiž nejdůležitější. Jo, to jsem chtěl, aby jsme to nějak strukturovali, no. Takže nejdřív o půdě, pak řekneme o zvířeti a pak vy mě řeknete, co je v té potravině. Jo. Já vám to řeknu, co si myslím a mě to doplníte o 80% dalších informací. Tak, půda. Kráva dělá v přírodě 3 věci. Angličani to mají 3M, mobbing, mowing a moving, my to máme složitější, takže my si řekneme velký stádo, sdružování se do velkých stád, jo? Druhá verze je, že teda žerou tu trávu, ten porost, a třetí, že se pohybujou. Jo? V přírodě to zajišťovali predátoři, veliká stáda nebo přiměřeně velká stáda byla z důvodu prostě reprodukce a ochrany, to znamená, vždycky ten predátor sežral něco na kraji, něco malého nebo slabého a ty ostatní žili dál. Pohybovali se proto, aby nebyli cejtit a podobně. My to máme trošku, řekněme jinak, my místo predátorů máme elektrické ohradníky. Takže my je pohybujeme po té pastvině díky elektrickým ohradníkům, dáváme jim přiměřeně velkou pastvinu, tak aby přesně zežrali to, co mají, to znamená, aby ukousli, ta kráva dělá programově, že ukousne prostě tolik, že tam nechá nějakých třeba 7 cm až 10 cm trs, do kterého se nedotkne a takhle kobercově to celý prostě přejde to stádo a až teprve, když by tam byli dlouho, tak začnou dojídat ten zbytek, jo, a nejdřív ten, co jim chutná, takže to je jejich úloha. A to, že se pohybuje to stádo těma nohama, těma paznechtama potom po té ploše, tak rozlamujou ty starý drny a tak umožňují obnovu. Tráva, jako každá jiná rostlina, když se na ní nebude sahat, tak umře. Jo, to znamená zestárne a umře. Takže aby tráva rostla, tak ji potřebujete sekat tím, že něco zežere ten vršek, tak odumřou kořeny, nakrmí půdní život, udělají prostor pro žížaly, pro ty brouky, pro všechny tady ty půdní organismy a vlastně umožní nový intenzivní růst, jo? Protože ten rozlomený drn od té krávy prostě ještě na něho kydne teda samozřejmě nějaký ten hnůj, doplní tam ty organické látky, tak začne prostě bujet nový život. Když tu trávu nespásáte a nesečete, tak ona neroste. Ona vyroste jednou a taková suchá chudinka tam někde pomalinku polehává. Takže to je pro půdu. Co to má za efekt, když to často stěhujeme takhle po těch 2 dnech? Má to ten efekt, že v podstatě zmizí plevele a v podstatě časem i ty nedopasky, takový ty trsy toho, protože to, co ta kráva nezežere, tak zestárne. A neobnoví se to, protože ten kořen furt trčí až dolů, nehejbe se, ta rostlina není jako rozlomená, není ukousnutá a tím pádem prostě výsledek je, že ta rostlina pomalinku umře v podstatě. Blokuje to ten nový život. Ale ty nový věci okolo ní rostou, protože ty jsou rozšlápnutý, zežraný, mají ten kořenový systém nadupovaný a tím pádem to, co ta kráva žere, tak podpoří. Zatímco to, co nežere, tak samo zanikne. Takže postupem času, během třeba 4-5 let na těch nejhorších místech, pokud dodržujete ty principy tady toho regenerativního pasivní, má každý 2 dny stěhovat, pak dát 6 až 8 týdnů pauzu, aby se to regenerovalo, a pak zase jenom 2 dny a pak zase pauza. To znamená, vemte si, že já za rok, když to objedu 5krát, tak já mám na každém místě tu krávu nebo to stádo jenom 10 dnů. Maximálně něco objedem 6krát, jo, na jaře brzo, takže 12 dnů. Ale zbytek to má volno, jo. To znamená, tohle to funguje na všechny ty neduhy té věci. Tak to je půda. A tebe tato půda, tak předpokládám, že to jsou peníze, čili ten jiný to nedělá tak jako ty, že by je každý 2 dny stěhoval. Takže on je tam schopný toho vyprodukovat víc, nebo víc krátkodobě? Pojďme mluvit o pastvině. Musí mít pozemky na to krmivo, že ještě navíc. No, pokud bych já tu louku rozboral každý rok a zasel do ní třeba Vojtěšku, dodal tam zvenku tu energii v podobě hnoje nebo nějakého chemického hnojiva, tak vypěstuju třeba kolegu který má tady takový konvenční přístup, tak jsem letos zkoušel testovat, kolik mu vyprodukovala nově zasetá, odpočatá půda, kolik mu vyprodukovala balíků senáže. On má ten dobytek u baráku, má tam částečně ustájený a tou senáží krmí. Já když mluvím o výnosnosti na pastvině, tak se mluví o takzvaných krmných dnech. Jo? To má kolik krmných dnů
nebo cow days, jo, jako kolik ta jedna kráva, kolik dnů na té louce jakoby přežije, jo, na tom hektaru. Tak na hektaru na Vysočině průměrně 350 krmných dnů, to znamená, co hektar to jedna kráva. Já mám už teď 2 krávy na hektar. Jo, to znamená, já už vyprodukuji z té regenerativně ošetřované pastviny, vygeneruju dvojnásobek. Ten můj kamarád na tady té odpočatý orný půdě, kde vypěstoval tu vojtěžku, bohužel teda monokulturu, takže ne úplně to nejlepší pro tu krávu, ale dejme tomu, pro ten jeho výkrm je to ideální, tak vygeneroval, jsem přepočítával prostě z balíku na ty cow days, tak mně vyšlo, že by tam ukrmil 1,5 krávy. Takže na tom není špatně, jo, je to jako dobrý výsledek, ale on to musí zvorat, on tam utratil tu naftu a on hlavně příští rok ten porost začne stárnout, protože on tam vlastně jenom bere a další rok to znovu zvorá, dá tam něco jiného. Jinými slovy, to je úplně jiný přístup. Já se dostanu trvale na dvojnásobek a ten udržuju, protože pokud to budu dělat pořád takhle dál, tak takhle ta příroda prostě funguje. A seš odolnej i těm budoucím výkyvům, takže vlastně jako proto se to asi teď řeší, protože je to neudržitelný. Proto se mluví o udržitelnosti, ano. Protože ty přežiješ i velký výkyvy v počasí mnohem líp. Teď jsme měli příklad těch záplav, což je jako dobrý příklad. Jsem to říkal, že kdybychom neměli televizi, tak na ní nevíme, co se dělo, protože u nás se nic nedělo. Přestože pršelo 160 mm za 4-5 dnů, tak přesto prostě to nebylo na ničem poznat. Čím to je, že ty tvoje louky to teda... Retence půdy se zvyšuje. Ale to není zase takový rozdíl. Kolik máš průměrně normálně? 80, nevím. No, 80 měsíčně, no, to bylo 160. Tak dvojnásobek absorbuje bez problému. Dvojnásobek, ale za 4 nebo za 5 dnů, jo, takže ten déšť byl intenzivní. A musím říct, že dobře, na Vysočině nepršelo tolik, jo, jako určitě... Ale pořád je to prostě... Pojďme vysvětlit teďka vlastně, proč ta tvoje půda toho pojme tolik? No, a ta nějaká konvenční ne? Hodně lidí, pojďme mluvit o té orný, nemluvíme teď o pastvinách. U té orné to lidi poznají, že ta je okolo nás všude, jo? Tady moc pastvin není. Když pojedeme odsud z Prahy do Brna, tak neuvidíš krávu jako na pastvině, myslím, nikde, jo? Jednu možná. Tak tam to funguje tak, že lidi si často myslí, že hluboká orba, ta je tak, dejme tomu 25 cm, takže vlastně nakypří tu půdu a dovede absorbovat víc té vody, jo? Ano, platí to, ale jenom v tom profilu těch 25 cm. A ty tvůj je nekonečný v úvozovkách, protože tam je... A tady ještě nastává jeden efekt, že vlastně jak se ta voda do toho dostane, do toho profilu, tak ona ty nejmenší částečky vlastně snese dolů na to dno té orby a tam vznikne nepropustná betonová deska, jo, která vlastně ani kořen tam neproleze. Jo, ten rostlina žije s malým kořenem jenom v té vrchní části. Zatímco v tom reggae, v tom bezodebném systému, po delší době, třeba po 3-5 letech, zjistí, že třeba kukuřice má metrový kořeny nebo nějakým 80 cm. Prostě začne to pracovat celý. Ze spodu lezou ty houby nahoru, který chytnou ty rostlinky za ty nožky a řeknou, hele, ty nemáš vodu, ty mě nedodáváš cukr, ty máš tam nahoře asi sucho a dodá vodu, jo, třeba, nebo dodá minerály a tak dále. No a než se teda dostaneme k tomu, co ještě to tvoje maso obsahuje, tak takový ten klasický názor, že kráva je strašně neekologická, že produkuje hodně dusíků. Jak to tam vlastně je, nebo jak je ta konvenční a ta tvoje? Tak u pasené krávy, já jsem tady vycházel z nějaké, řekněme, naučné kresby, kterou vydala, možná znáte knížku Sacred Cow od Diany Rogers. Je to vlastně paní, která je vědkyně, která propaguje udržitelné jídlo, takže samozřejmě musí nutně podporovat prostě jezení masa, který je správně chovaný. A u pastevně chovaného dobytka, než kvůli u toho regenerativně paseného dobytka, tady ten výpočet je prostě pozitivní pro přírodu. Jo? To znamená, ona kráva něco vydechne, to se nahoře rozdělí na nějaký CO2, na nějaký kyslík, jako vodu, já nevím, jak to teďka přesně všechno, ten metan se nějak rozděluje, nějaký ty látky se samozřejmě uvolní nahoru, nicméně zase ona podporuje růst těch travin, těch trvalých porostů, jak jsem říkal, pokud ta kráva způsobí, že roste 2x tolik trávy, no tak 2x tolik absorbuje CO2 ze vzduchu, jo? To znamená, plus nějaký to CO2 dostane dovnitř teda v podobě nějakých těch svých výkalů, něco samozřejmě vydechne. Celkově ale ta bilance u toho mýho stáda je pozitivní. Takže to je pozitivní to tvýho. Ano. No, tak to je titulek někdy do Mladé fronty. No tak to není nic nového, to neplatí jenom u mě, jako to platí i pro ty regenerativní plodináře, pro ty, co dělají na orné, protože nakonec tak vznikl projekt Carbonek, který vlastně sdružuje nás farmáře, měří u nás ten uhlík nějakou metodou vědeckou a vlastně prodávají to těm velkým nadnárodním koncernům, co chcou deklarovat jaksi uhlíkovou neutralitu. Takže my za to dostáváme kredity
já jsem teda ještě nic nedostal, já jsem v tom krátce, v tom programu, ale doufám, že taky něco dostanu. Odpustek prodáváme. Jo, takže je to skutečně dokázaný, že tady tyhle ty metody vedou k, samozřejmě, je to otázka, kam ten uhlík, co máme teďka ho tady přebytek se má dát, no tak ta orná půda, nebo respektive obecně zemědělská půda, ho má obrovský deficit právě způsobem hospodaření a je to největší rezervoár na ten uhlík, jo? To znamená, proč s tím nepracovat. A je dokázáno, že skutečně regenerativní metody hospodaření díky těm rostlinám, který právě vyměnou za cukr, ty bakterie, ty houby, prostě tady ty půdní organismy, ať jdeme do zbytečného detailu, tak v podstatě Michal by to nevydržel. To si na jiný pořad, to si myslím, že by nikoho nezajímalo. Pro mě to extrémně zajímavý. Pozvat půdního biologa. Já nějaký znám díky tomu, že jsem v tom spolku a je to velice zajímavé poslouchat. Je to extrémně zajímavý. No. Dává to velký smysl. Jo, a ta konvenční kráva, tak ta vlastně má jakou bilanci? Tak, tušíš nějak? Ta má takovou bilanci, jakou si připustíš. Jo? Tak když si to tam veze auto, to žrádlo, tak už to je první průšvih. Jo? Jasně. To znamená, já jsem spotřebovával dřív, když jsme část stát, jo, to už je teda hodně dávno, měli taky ve chlívě, jo, případně když jsme dělali hodně s ornou půdou, jelikož jsme měli snahu si ještě přilepšit prodejem obilí, což dneska nedává žádný smysl, 3 roky je cena taková, že to prostě nedává smysl, tak jsme měli obrovskou spotřebu nafty, teď já kupuju naftu do nějaký nádrže, co mám za barákem, pro ty naše 3 traktory a 2 manipulátory kupuju jednou za 4 měsíce, že jo. Takže ušetříš příště. Obrovská úspora. Další věc je, že ta kráva, která je v tom velkochovu, tak koncentruje hnůj, ona ho nerozprostře do těch míst, kam patří. A pokud ten zemědělec pak ten hnůj použije, že ho prostě vrátí té půdě, zvoře to, tak uvolní naopak uhlík, místo aby tam doplnil. Jo? Ten pracuje jenom s tou vrchní vrstvou. Takže já si myslím, že ta bilance je prostě naprosto... Zajímavá, že určitě je suprová i bilance jakoby té ceny v porovnání s tou konvencí, co za to dostanu, že když si vemu, jaký veškerý to má benefity i pro mě jako pro zdraví, tak vlastně u tebe neplatím 3x tolik. Já teda nevím, kolik nějaký průměrný ceny, jak se to jako pohybuje, nevím, jestli jsi dělal srovnání třeba supermarketový hovězí versus jako tvoje. No, neděláme ho moc, protože to nemá moc význam, my vlastně prodáváme všechno sami, ale vím, že třeba dokážu, kuchaři občas se ozvou, když dělají nějakou věc, tak chtějí něco lepšího, tak jsem dodával jednomu známému, který má nějakou školu vaření, tak jsem dodával hanger steak verku a já ho mám za 600 Kč za kilo, on ho koupí v Makru za 300, jo, tak... Jo. Taky docela kvalitní, jako vypadá na oko. Neznámého původu samozřejmě, jo, maso. Takže jsou ty ceny asi rozdílný, nemyslím si, že jsou zásadně rozdílný. My se spíš srovnáváme s těma biofarmářema malejma, jo, ty, který to dělají prostě poctivě, srovnáváme se s těma různýma malejma obchodama, prostě, který prodávají farmářský prodejny a tam jsme stejně na tom plus minus všichni. Jo, ale tam. Určitě to vlastně není, že by si lidi kupovali na úrovni jako kaviáru finančně. Že by ne, to rozhodně vlastně... ne. Dokonce si troufnu říct, že když by to dokázali rozebrat, a to kuře, který koupí v tom velkém obchodě, prostě se jim v podstatě veškeré ty látky, jo, ty polyfosfáty, co se tam naperou a když pak vezmeš, co jim to způsobí s kloubama. Jo. tak když to sečteš, tak jsme levnější. Mně se líbilo, když jsi chtěl definovat, co děláš, tak říkal, že jsi zdravotník a z části cirkusák, nebo jak jsi to pojmenoval? Ne, já jsem říkal, že nejsem v potravinářském biznisu, ale že jsem v zábavním průmyslu a ve zdravotnictví. Na konci. No. Jo. No tak teďka teda to zdraví. No tak, aby jsme to uzavřeli, tak doufám, že všem je jasný, že pokud by tady byl nějaký argument, nejíme zvířátka, protože děláme něco pro planetu, tak si doufám, že jsme to vyřešili, že my naopak, že tohle je produkční systém, který dává velký smysl z hlediska zdraví půdy a tím pádem i zdraví zvířat a na konci si teda jako všichni ušpiníme ruce, to je jasný. Ale je to nějaký přirozený koloběh a je to s nějakou kvalitou. Není to jenom jako kvantita, prachy a vlastně znásilňování půdy, zvířat a tak dále. Možná 2, ještě mě dovolte poznámečky, které jsem neřekl a které mě většinou fungují, když se dostanu do nějakého sporu s nějakým vegetariánem nebo veganem. Nebo sporu, spíš diskuze, která začne a hned skončí. Jasně. Podle té Diany Rogers, která vydala tu knihu Secret Cow, tak je na zeměkouli 70% pastvin, který nelze zorat. A vegetariáni ani vegani, pokud vím, tak trávu nejedí. To znamená, oni potřebují rozvorat a pěstovat plodiny. Tak 70% nelze. Jasně. Důvod. Sucho. Pozemky,
To znamená, zničíš tu organickou vrstvu, první orbu a za 2 roky ji nemáš. Kamenitost a svahovost, jo? Protože v momentě, kdy ti naprší do zoraného pole na kopci, tak to snad každý tuší, že ta organická hmota skončí v Brněnské přehradě, anebo v Orlíku, nebo nějakých... Co tohle to vysvětlit, to je zajímavý. Takže to je jedna věc. 70% to je podle jejího nějakého výzkumu, případně určitě v tom jejím projektu na internetu se dá najít i zdroj. A druhá věc, co používám rád, tak říkám, že vlastně vegetarián nebo vegan je člověk, který chce zelenou planetu přeměnit na hnědou, aby jsme si to jenom jako přiznali. Jo? A pokud chceš ušetřit to zvíře, který nechceš zabít a sníst, to je ten jejich problém etický. OK, já to jednotlivcům nerozmlouvám. Ale tak si uvědomte, že při pěstování zeleniny a těch monokulturních plodin se zabije jako víc, nejenom zvířata, celý druhy se zabily. Jo? Takže já bych si jenom uvědomil, že zabijou víc. Jo? Že ta jedna kráva jako je oběť, která je daleko menší než... To mimochodem je to, proč Michal říká, nepouštěj se do toho, není to zábavný, pro mě to je extrémně zábavný, protože vlastně pod tou půdou ten půdní život je mnohem větší a kdyby jsme ten půdní život oblékli do nějaké košky, tak pod tou půdou máme 3 slony na hektar, nad tou půdou ti chodí pár kraviček, takže on... Tak to řekl hezky, ale... Jo, jako že pro ty vegany... pro ty chemický vzorce. No, ono bychom se k těm museli dostat, protože to, co říkal Karel, je opravdu jako... Tohle, když pochopíš, tak máš doživotně hned jasno jako ve výživových směrech a uděláš si názor teprve potom pořádnej na veganství, na planetární výživu a tak dále. A opravdu to souvisí tak, že ten povrch, že ten život pod půdou souvisí, je úzce provázaný s tím životem nad povrchem. A vlastně ta rostlina, aby kapitalizovala ty svoje investice z fotosyntézy, tak to fakt musí spolupracovat. A v momentě, kdy tam ten člověk vkročí s tím dusíkatým režimem a vlastně dá tam takhle luxusní exkluzivní nabídku jednorázové, tak ty ten život zabiješ, protože ta kytka prostě dostane signál, pozor, tady je nadbytek dusíku, mykorýzní houby uspí, protože s nima neobchoduje, nedává dolů ty produkty fotosyntézy, ty cukry. Ten půdní mikrobiom, ten život, ten tam vlastně usne, protože zase nemá s čím obchodovat. A vlastně na povrchu ty vidíš jako úžasný výsledky, jako pěstitelský, je tam hodně biomasy. Já mám pak problém na talíři, protože mi tam chybějí vlastně ty bazické prvky, které se s tím dusíkatým režimem ztrácejí, bředou do toho hlubokého podorničí, tam mi to vytvoří tu betonovou desku a já pak řeším, proč lidi nemají mangan, bor, zinek a tak dále, takže potom se to musí doktor říct, pozor, tady už máme nějaký potraty a nějaký vývojový vady, takže řekne fajn, musíme to vrátit do půdy, takže zase se ozve chytrej biochemik a řekne, musíme vrátit jód lidem do stravy, tak ho dají do soli, pak řekne další pozor, chybí nám zinek, tak ho tam pokropí na pole, další řekne selen a tyhle příklady ve světě máme, takže jsou státy, kde to plošně fortifikujou, jo, ale ten začátek je pořád tady. Takže díky lidem jako Karel vlastně, tak tohle bychom vůbec nemuseli řešit. My jsme na tom ještě relativně dobře, ale asi jako ten vývoj nabral docela špatný směr. Takže to jenom, aby jsme uzavřeli tu půdu a nějakou disputaci kolem výživových směrů a mohli bychom se o tom pak bavit fakt do hloubky a já bych se zeptal každýho vegana, každýho tady toho obhájce a neměl by prostě argumenty. Takže jako... je vidět, že třeba já jsem se potkal na těch nějakých akcích a konferencích s lidma, co třeba byli i oceněni za projekty, kde do nějaké rezervace, která začala bez zvířat zarůstat prostě trním, to je jeden z problémů, že lesy nám lezou dolů, jo? Ono to vypadá jako, že to je dobře, ale není to dobře, potřebuješ všechno, jo? Jestli chceš mít divokou přírodu, tak nemůže být všechno les, jo? A takže se to řeší a tak se tam někde na Pálavě, protože tam už nebyly žádný stromy, už tam byly jenom trní, jo? Tak se tam kdysi dávno dali ty ovce a teď se tyhle projekty dělají různě po republice a jistě to stojí peníze, protože ty zvířata se musí někde vzít, musí se navíc teďka nějaký pratur se na to používá. Jo. A já tam tak seděl a říkám, ale já to dělám taky, akorát já mám ekonomiku, já po vás nechci za to peníze. Je to stejný, jo. Až jednou ten váš pratur umře, co s ním uděláte? Byl jsem se tam podívat, je to teda pěkný, vemte tam děti, je to hezký zážitek a vlastně mluví o té biodiverzitě, že se tam vrací ptactvo a že oni to vlastně rozvorávají a to, co jsme tady říkali. Takže půdu máme vyřešenou. A jdeme na ten talíř, jaký benefity má potom ten tvůj zákazník vlastně, kromě ochrany planety, to jsme doufám vyřešili, tak... Vy jste si dělali i nějaký analýzy,
co to tvoje maso obsahuje? Já jsem dělal pár analýz, ale musím říct, že... To musí být těžký z laboratoře. Hele, já na to nemám ani znalost, jako máte vy, to znamená, já si myslím, že možná jednoho dne to uděláme spolu, že mě s tím pomůžete, protože to je něco, co mě strašně zajímá a snažím se i v Rege spolku jako všechny vybídnout k tomu, aby dělali analýzy, aby třeba i u toho obilí dělali analýzy, co ta potravina obsahuje, jinak než normálně. Já jsem dělal 2, jedna byla na omega-3, omega-6, protože jsem si přečetl v knížkách, že omega-6 se dostane do zvířete přes zrní, omega-3 přes listy trávy. Já říkám, tak já to pasu, tak bych to měl v tom poměru, který je správný, což je 1:1, jo. Teď neřešme množství, nějaký množství je prostě definovaný. Tak jsem ten rozbor udělal, koupil jsem, myslím si, že druhý maso nebylo dokonce ani koupený, to jsem vzal od mého kamaráda, jestli se nepletu. A nebo jsem to koupil v obchodě, teďka nechci už se hádat, ale každopádně ten poměr toho masa z obchodu byl 1:6 ve prospěch omega-6 samozřejmě, což je pořád dobrý, to jsem přesně takhle řekl. Bylo to malé řeznictví někde na Vysočině, to znamená, mohlo se stát, že do toho řeznictví se to dostalo přes z nějakého chovatele. Jo? Jde o část roku, zrovna byli na pastvě. Tak, jo, jasně. Dejme tomu. A moje mělo teda 1:1 přibližně, jo, s tím, že dokonce množství toho omega-3 bylo tolik, že už jsem měl podle těch pravidel, co jsou, právo označit jako zdroj. Jo. Víš, kolik byla ta absolutní hodnota oproti tam tomu, třeba na kilo, nebo? Absolutní hodnota té omega-3 byla určitě, tam je to v miligramech, že jo, asi se nepletu. Já vím, že to moje číslo začínalo 3 a jejich začínalo 0, jo, ale jako jestli bylo 0,9 a já teď ti to neřeknu, ale dodám, mám protokol. Škoda, že jsme nestihli kouknout. Máš i arachidonovou kyselinu, protože to je to, co my... A to uděláme potom, to je to, co měříme a to, co nás zajímá. My vlastně děláme testy, to je možná pro posluchače, který neslyší náš předchozí podcast, tak máme testy vlastně na omega-3,6, poměr omega index, ale pak je tam zajímavý ukazatel, ten souvisí s tím, co děláš ty, tak je poměr EPA a arachidonové kyseliny. A to je přesně, jako vždycky dovysvětlí, že to je přesně to krmivo. Jasně. Takže vlastně to je ten zánět, kde vlastně tím vysokoenergetickým leze nahoru ta arachidonová a není tam ta EPA, která je vzácná. My pak zopakujeme ty experimenty a my jsme je dělali dřív, než jsme ty testy spustili a jako je to fakt šílený, jak moc to ovlivňuje potom ve finále kvalitu života. Jasně, jo, jako jasně. je to velký rozdíl a vlastně jedině díky tomu, co děláš ty, tak se to dá udržet a je to logický a měl by se do toho jako investovat nějaký čas, potenciál, peníze, protože ty výzkumy budou hodně překvapivý, si myslím. A jenom, aby jsme to uzavřeli, takže ta tráva prostě umí udělat to, nebo ta pastva, že potom maso z těch tvých zvířat je vlastně na tom, jak na úrovni divoký mořský ryby z hlediska obsahu omega-3 masných kyselin. Divoký vlastně, mořský ryby ze severu. Tak, jo, jasně. Ne ze sádek, ne z klecového chovu. Jo. Je to daný teda skladbou té pasty, že jsme se bavili, jaký podíl tam máš Vojtěžka, Serha, tohle, jo. Takže určitě se to bude měnit v tom roce, to je přirozený, pak tam máš nějaký seno, máš tam i lehce dokrm, takže bude se to vyvíjet, ale zprůměrovaně ty poměry budou do 3:1. Dokrm, ale já mám jenom sena, že má senem, já nemám žádný zrní. Moje kráva nedostane žádný zrní, ani tele, nic, žádný příkrmy tady těma věcma neexistují, jenom tráva, 100%, jo, v té různé formě. Aha. A protože teďka pracuji ještě s tím jedním stádem těch víčků, který mám teda v nějakým tom prostoru tam na Mitrově a krmím je zeleně, protože prasata krmím taky zeleně, protože jsou teď už v nějakým tom uzavřeném prostoru, tak dostávají, my to máme tak, že 3krát za 2 dny, to znamená ráno, večer, v poledne, takhle se to střídá, dostávají vlastně sběrací vůz čerství trávy, respektive teď na podzim je to vlastně jakoby zásoba na sucho a podrůst. Je tam zelená složka a k tomu je to zásoba na stojato. Jo? Takže ty máš to jediný prase, který by šlo i do těch náboženství, kde ho mají že to není posvátný zvíře a tady vlastně bys mohl skrmovat i ty přesvědčený národy, protože naše výsledky byly, že opravdu já jsem udělal ten experiment, že jsem zařadil 3 měsíce každý den vepřový v té nejvyšší kvalitě a opravdu to vyvolává jako masivní zánět, právě protože to zvíře je jako nečistý a vyroste ti na čemkoliv. Jasně. To bys ty potvrdil jako farmář. A u tebe je teda v podstatě jsme možná zjistili tou analýzou, že
že tím profilem bude zase opět jako mimořádně zajímavý z hlediska jako nějaký složení mastných kyselin? Prase u nás žere ty trávy, zase od Salatina vím, že prase dokáže až 50% přijmout z pastvy. U nás je trošku problém zase legislativně a úplně nemůžu prasata pustit do lesa. Je to teďka ještě s tím prasečím morem, i když teda na Vysočině nikdy nebyl, tak ty opatření prostě mě hrozně omezujou. Nicméně máme vyzkoušený třeba těm našim prasatům dáváme šrot stejný co drůbeži. Já nemám kapacitu, jsme na to 2 tam, aby jsme dělali... A prospívají. A prospívají velmi dobře, do toho dostávají tu trávu, jestli to je 50%, 40, 30 nebo 60, jo, já si spíš myslím, že to se bude pohybovat prostě kolem těch 50% v létě, kdy je ta tráva opravdu šťavnatá, zelená a ty prasata to sežerou úplně kompletně. Teďka je pravda, že tam v tom ten podíl sušiny nějaký je, to znamená, oni to částečně dovalchujou a částečně to zůstane jako podestýlka a pak v tom rejpou, protože se tam něco prostě začne rozmnožovat, nějaká žížela nebo něco. A dal jsem jim brambory, jenom tak, že mě kamarádovi zbyli, jo, ale nežerou to. Ne? Nechcou to. Zajímavý. Co žerou takhle prasata? No, kaštany holky nazbírali, dcery, tak jsme jim to tam vysypali a to teda zežrali úplně jak lahůdku. Jo. Rebáci. Ale brambory mě nežerou, no, brambory nechcou. Mně by se zaslíbili výžvářsky víc ty brambory. Ale no, kdybych jim je spařil možná, jo, ale to už je z práce. Jo, to že by dostal ještě uchačky třeba. Ale prostě s bylinkou. Ten šrot a tráva funguje a dokud bude tráva, jakože ta zásoba na stoja, to se dá udržet prostě, když to vyjde počasím až do prosince, tak právě tohle to nám funguje, no. Je to, jo, prase potom se dává taková zajímavost, jo. My jsme se teda zase vrátili k tomu chovu už z kelitu, že my prasatům, aby jsme je dostali do té nejspodnější vrstvy, tak se dává kukuřice. Když se zakládá zimoviště pro dobytek, tak se nasype kukuřice na dno. A jak se to pak vrství, tak ona fermentuje dole a je voňavá a oni to cítí a oni potom to proberou opravdu důkladně až do spodku, jo. Takže jsou geniální stroje. To jsou dobrý triky, no. To je dobrý. Takže to je potravina. No a teda prase teoreticky budou taky nějaký omega-3 v tomhle případě? Tady by to bylo zajímavé. Měly by být, protože žerou trávy fakt 50%. To je dost. Mohli bychom to někdy zkusit. Je to určitě horší profil, než ten skot, ale mohlo by to být zajímavý. No. Ty prasata takhle, ve velkochovu se prase zabíjí relativně malý, jo, to znamená většinou kolem těch 100-120 kg, dokonce i menší, zatímco já je zabijím klidně až 200 kilový. A byl u mě řezník, který má mockrát za sebou zabíjačky a ptali se mě pořád na plemeno. Proč je tak málo stučnělý v těch 200 kilech, že to jako je krásný poměr. Není před infarktem. Že není před infarktem. A já říkám, no to je přeštík, konkrétně tady tahle zhodou okolností, to není žádný speciální plemeno. Akorát prostě to je žrádlem. Jo. Oni pořád všichni předpokládají, že to je plemenem, ne, je to tím žrádlem. Takže dá se to prase prostě porazit větší, což zase pro mě jako pro ekonomiku má obrovský význam, že je větší výtěžnost. Jo. To prase žije rok a půl třeba dohromady, jo, ze vším. A je to prostě víc masa. No takže... Užitečný dělník. A užitečný dělník. Omega-3 máme, takže víc omega-3, míň arachidonové kyseliny, což je velký problém, my to dneska vidíme na těch testech. Potom, co dál tam, Jakube, by mohlo být navíc oproti té konvenci? Určitě ten vitamin K2, bychom se o něm mohli bavit. Ty omega-3, tam pořád ještě velký prostor na to, jak se z toho, z jakých úhlů bavit, ale asi teda pojďme od toho, ať to úplně nekomplikujeme. Jinak je tam ještě rozdíl monogaster, jako to prase, a takže je to hodně zajímavý a v podstatě reagují na to stejně, jako lidi jsou odkázaný na to, co jim vlastně naservíruješ v tom krmivu, protože je to většina těch vlastně mastných kyselin s dlouhým řetězcem, s více dvojnýma vazbama, jako je teda ta omega-3, EPA a DHA, tak opravdu vzniká skrz vlastně tu endogenní produkci v buňkách, v hepatocytech a tak dále. Takže jsou odkázaný na to samý, co lidi, ten mechanismus je podobný, plus u té krávy je nějaká ještě hypotéza, že by do toho mohla zasahovat i nějaká ta bakteriální mikroflora. Takže jednoznačně fakt záleží na stavu zdravotním, na zdravotním stavu toho zvířete během té porážky, takže tam bude velký prostě přínos složení mastných kyselin. Pak určitě obrovský ochranný faktor je teda ten menakinon, vitamin K2, specifická forma, která se nám z toho potravního řetězce v poslední dobu úplně vytratila. Takže to by bylo taky zajímavé začít tohle analyzovat. A vlastně je to takový hlavní, jako řekněme,
kardiovaskulární protektivní faktor ve výživě, takže zabraňuje vlastně kalcifikaci měkkých tkání, protože se stará o homeostázu vápníku. A dost důležitý je třeba, když máš mléčnou farmu, tak vlastně produkuješ obrovské množství vápníku ve výživě, že z toho mléka a fosforu, a je to až tak nepřirozený, protože to samozřejmě není určený pro lidi, to je pravda, je to prostě určený pro rychlej růst telat. Ano. Takže opravdu složení je trošku jiný, jak z hlediska aminokyselin, tak z hlediska i tady těch dalších jako stopových prvků, minerálů. A ty tou produkcí, jak to produkuješ ty, tak tam ale dodáváš i ty ochranné faktory. V momentě, kdy jsme to z toho sebrali, vlastně tím průmyslovým způsobem výroby, tak tam zůstalo jenom to, co je určovaný pro ten rychlej růst toho zvířete, a to nás potom poškozuje na buněční úrovni. Takže opravdu je to koktejl vysoce pro zánětlivých faktorů, bez ochranných faktorů. Když to tak, jak to produkuješ ty, tak pořád tam je ta anabolizace, jsou to prostě vysoce anabolické bílkoviny, ale je tam pořád ta přirozená ochrana. Takže funguje to vlastně, zase ta příroda to vymyslela dobře, Jasně. pokud do toho uměle nezasáhneš nějak nešikovně. A proto se mi líbí, co děláš, že opravdu potom bychom nemuseli řešit doplňky stravy, protože ono by to asi fungovalo velice dobře. Ale takových šílenců jako ty je strašně málo, takže doplňky stravy zatím pořád budou jako esenciální součástí našich talířů. No. Určitě. Dokud se tohle nezlepší. Jenom mě zaujala ta část, když mluvíš o tom jejich vlastně obsahu toho mikrobiomu v tom bachoru, tak máme novou zkušenost. Já to zelený krmení, který jsem v podstatě spustil kvůli těm prasatům, protože neumím je držet na pastvině celoročně a přesto mám hmotu, kterou můžu jim doplnit. Jo? Takže tím, že je musím držet v nějakých těch jakoby hnízdech, jo? Že tam to stěhování není každý den a je to složitější na organizaci a teď navíc mě ještě limituje teda nějaký to veterinární opatření, tak se prostě začalo v zeleně krmit. Tím pádem vozím trávu a opravdu to funguje krásně. Člověk nevěří, kolik toho ti prasata zežerou. A tak jsme teďka pár bíků, který máme v Mitrově, vlastně rok a půl nebo roka čtvrt starý bíky, máme odstavený právě do takového krmného jakoby prostoru, který pak střídám s těma prasatama, aby oni tu hlubokou podestilku po nich přebrali. A mám nakoupených pár bíků, nebo zbylo mě z nějaké prostě tady obchodní transakce, asi 10 bíků od jedné farmy, která to úplně nedělala tak, jak já, ale ty bíčci byli prostě tam různě někde na šrotu a byli prostě ne úplně na pastvě, protože to bylo vydupaný, moc se to nestěhovalo. A tak jsem jim chtěl přilepšit, tak jsem začal teda je taky krmit zeleně, plus dostávají jakoby seno, jo, to má seno mají v kruhu, už i z toho důvodu, kdyby náhodou ta tráva došla, protože já ne vždycky odhadnu, že to všechno zežerou, protože každý ten porost je jiný. Já tam samozřejmě beru i porosty, který třeba, kde se přeměňuje orná půda na zatravněnou, takže to je třeba ještě se spoustou plevele, který je jako pro ně nepoužívatelný. Takže je tam, i se to já učím, jako když ten porost teďka vidím, tak už mám trošku větší zkušenost, že odhadnu, jestli to pro ně bude dobrý nebo nebude. A tak se tam dá seno. No a tady těmhletěm bejčkům, co jsou z té jiné farmy, tak je vidět, že prostě hrozně jim chybí ten šrot. Mám vyzkoušený, že když někdo je na šrotu a roste prostě na tom šrotu a dostává prostě příkrm tou trávou, nebo většinou teda senem senáží, takže když ho od toho šrotu odstavím, tak on prostě zhodí v podstatě, jo. A zkoušeli jsme už experiment 3 měsíce, jsme to prostě vydrželi a za ty 3 měsíce jsem dostal ty bejky do jejich původní váhy, tou trávou. Děkuju, že to říkáš, je to stejný u lidí. Jo? A je to věc, která jako mě trápí v té praxi, protože když ti seberu kokaň jako dospělému člověku, tak taky mě nebudeš mít rád. Když ti seberu cukříky, nebudeš mě mít chvíli rád, ale já tě tam dostanu jako potom zase do té fyziologické původní úrovně. A je to právě daný tím, co jsme se bavili, jestli platí to heslo, že jsme to, co jíme, nebo jsme to, co jí nás a jak jsme se tady bavili, že ty máš to motto ještě trošku jiný. Tak tady se vracíme k tomu, že platí to moje motto, že opravdu hodně záleží, jaký máme v sobě ten vesmír vlastně toho společenství mikrobiálního a opravdu je tam ta osa střevo-mozek a je to i u toho zvířete, že opravdu nás tenhle mikrosvět jako dost ovlivňuje a ovlivňuje tvůj chuťový profil a opravdu do té míry, že ty už se pak jako nedokážeš rozhodovat racionální ani vlastně půdově. Takže i ten bejk je vlastně odpojený a zvykl si na tohle.
a ty, když ho někam chceš potom posunout, tak to trvá 3 měsíce. Je to stejný jako u lidí. Ano. Jo, jako za měsícem s žádným klientem neměl výsledek, jemu prostě chybějí sladkosti, chybí mu tohle, tamto, normálně mu chybějí umělý aditiva, na který si zvyk. Já říkám, to je v pořádku, počkejte, ono se to hezky přeformátuje, teď se to ještě kalibruje a pak ten člověk říká, jak jsem to mohl jíst. Jo? A ten rozdíl je v tom, že předtím měl 150 kg a metabolický syndrom a teď je zase v kondici. Jasně. A prostě chvíli to bolí. Že je to hodně zajímavý, že to máš úplně stejně s těma zvířatama. Je tam akorát jedna věc, která mě teďka, jako jsem si všiml teďka nedávno, protože tím, že ty bejci, co je spravuju, tak jsem už postupně přešel na senáž, protože ta moje zásoba na stoja, to je v podstatě levnější seno, když to řeknu. Jo? Ono to obsahuje trošku zelené hmoty, ale je to de facto seno, protože jsem ho nechal uschnout jakoby na tom poli a sklízím ho vlastně s tím zeleným podrůstem. A ti bejci, kteří žerou tu senáž, to znamená fermentovanou trávu, tak vlastně jsem si všiml, že oni taky přijdou k tomu zelenému, co dovezu, ale dřív odejdou zpátky k té senáži. To znamená, začíná se jim to měnit s tou senáží, protože je to fermentovaný. Takže to potvrzuje mou teorii, kterou jsem kdysi měl, že senáž se má krmit prostě přes zimu, pokud nic jiného nemám, a pak skončím a jdu na pastvu, ale nemíchám to. Jo? Zelený krmení a senáž nejde dohromady. Prostě potřebuje to jiný bakterie v tom bachu. Jo, dává to smysl. No. Takže dávají přednost teďka senáži místo té, jo, že jakoby odmítají tu zelenou trávu, i když není už zelená, všichni víme, jak vypadá teďka porost venku, jo, že tam s tou zelenou hmotou je i ta prostě suchá prostě tráva. Sezónní výkyvy. No, je to tak. Předpokládám, že ty tvoje zvířata, trošku odbočím od toho našeho oboru, že tvoje zvířata nejsou moc nemocný, nebo takhle, jednoduchá otázka. Jak moc je problém s nemocností, ať už drůbeže, skotu v nějaký konvenci a jak jsi na tom ty? Já bych hrozně rád řekl, co všechno nedělám, ale nevím, jestli něco z toho musím dělat, abych se tady nepřiznal. Nevím, jestli musím. Třeba skoro neočkujem vůbec, jo, jako když přijde veterinář a řekne, že něco udělat musím, jo, tak to je tak naposledy před 4 rokama, tak jsme to udělali. Ale třeba když mě řeknou, že ty zvířata máme naočkovat proti nějakému něčemu, co se prostě loni objevilo někde, tak velmi dlouho přemýšlím, protože samozřejmě nemám to s čím porovnat, ale většinou to neudělám. Jo. Já radši přestěhuju to stádo do jiného místa jako na zimu, jo, že ty zimoviště taky měním, jo, že nemám nic připevněného k zemi. Takže věřím tomu, že se dá prostě tomu předejít tím, že prostě dostanou to, co mají. No. Takže jako minimalizujeme jako zásahy veterinární. Co jsem se teda od Salatina naučil, tak opravdu nepodcenit ty minerály, že tam je potřeba prostě s tím pracovat. A jinak děláme jim to zase tím, že my je stěhujeme po těch 2 dnech, tak jim nemůžu dát takový ty kostky klasický, jo, protože ty kostky zůstanou na tom předchozím místě a je nenajdu. Že? Ale tohle je taky jako extrémně zajímavý, že ty v podstatě suplementuješ. Jo? Jako volná pastva plus suplementace. To je pořád stejný jako u lidí. Jako, a proto já jsem ti nechtěl úplně oponovat, i jak jsi říkal, 70% zemědělský půdy, že není prostě orná, že by musel být, já myslím, že se bude hodně lišit jako lokalitou a tak dále. Ale nějaký zprůměrovaný, takže u nás to může být třeba úplně jinak než v Rakousku. Ale jde o to, že opravdu se nemluví o tom, že vlastně jsou suplementovaný selen, zinek, jód, jo? Takže tohle je taky hodně zajímavý, protože to taky jako není populární názor, protože stačí jíst pestře rozmanitě a pak my víme, že tady je velký problém s deficitem celý řady i minerálních látek, jako hořčík. Spousta lidí má problémy s příjmem zinku. Ale záleží samozřejmě, jaký máš dietní styl nebo a tak dále. Napadá ti, Jakube, teda co dalšího bude mít to hovězí od Karla dál za ty měřitelný markery, takový ty jako významný. No, tam těch benefitů bude několik, o tom jako není potřeba se ani bavit, ale... Ten selen, já nevím, jestli to je správně, ale veterinář mě kdysi dávno kamarád říkal, že je v listech stromů suchých, že teda, když mají přístup na podzim k tomu porostu zapadanýho listím, takže by se tam mohl objevit. Vím, bavili jsme se o tom už společně a bylo by potřeba to pak asi analyzovat a taky záleží na té biologické hodnotě potom z toho konkrétního potravinného zdroje, takže v případě toho selenometionin bude líp využitelný než selenocystein, takže jde potom i o to, jak to využiju z ryb, z mušlí, z masa a z rostlinných zdrojů. Z těch rostlinných zdrojů se využívá poměrně dobře a dá se to měřit jako na procenta. Takže nejde jenom o absolutní čísla, ale zase o to prostě, jak to potom ten člověk dokáže vlastně využívat z hlediska nějaký té biologické hodnoty, stravitelnosti, vstřebatelnosti.
Ale jako logicky prostě pokud to zvíře je zdravý, asi můžeme říct, že na tom budeš hůř trošku s játrama, ty budou asi menší, takže budeš mít méně paštiky a neprodáš nám tolik jater jako ta konvenční produkce, ale jinak asi zůstal bych u toho, že hlavní bude složení mastných kyselin, což je natolik zásadní faktor, že podle mě se nemusíme ani bavit, co dál. Pak určitě bych očekával ten vitamin K2, že bude taky jako zajímavý. A pak už to budou nějaký ty stopový minerální prvky, který by bylo asi potřeba jako dlouhodobě sledovat ty tendence a to se prostě bude měnit se složením toho minerálního, řekněme, té fortifikace krmiv, co máš. No a teďka, když se podívám trošku na naše zákazníky, co oni vlastně můžou dělat tak úplně nejdřív, jak je na tom Česká republika, dejme tomu ve srovnání s ostatníma zeměmi Evropské unie, kolik toho dobrýho masa já jsem schopný si koupit? Jsou na to nějaký data nebo tvůj odhad, protože ty toho máš naježděného jako strašně? Česká republika je odlišná oproti jiným státům, já už jsem to zmínil na začátku, kolem nás, to znamená oproti těm státům nejenom teda toho západu, jakože Rakousko, Německo, ale i Polsko je jinak a to ve velikosti farmy. U nás došlo k té kolektivizaci a ona se po revoluci de facto zafixovala. Došlo samozřejmě k nějakému vrácení pozemků, často ty lidi to pachtují dál těm původním družstvům, ze kterých se staly akciovky. Dneska jsou to bohaté firmy, protože podmínky jsou nastavované hlavně pro ně. Dokonce díky tomu, že přešli z výroby potravin z části na výrobu energií, protože dělají bioplynky, tak se teďka mají dobře, takže mají peníze, takže za chvilku si to i skoupí od těch majitelů a vlastně bude to tady tak, jak to bylo po kolektivizaci, jo? Akorát to už bude prostě jako dejme tomu v tržním mechanismu. Takže průměrná velikost farmy, nevím, kolik je to dneska přesně, ale určitě to bude přes 1500 hektarů, možná už je to dokonce to číslo vyšší, protože spíš roste. Zatímco v Rakousku, v Německu, v těch alpských zemích je to třeba 80-50 možná, jo, v některých takovýhle rozdíl, to ani není možnost. Možná kolem Mnichova najdeš velký farmy, jo, a kolem prostě Vídně, ale jinak jsou to malý rodinný farmy. Jo. To mimochodem jeden z těch požadavků, a to jsou zase jako obor sýrařiny, že vlastně na to, abys mohl produkovat kvalitní sýr, tak oni od tebe nevezmou mléko, pokud máš víc jak a teď jestli to bylo 12, 15 nebo 20 kráv, prostě malý stádo. Jasně. Jak máš větší, tak jsi vlastně diskvalifikovaný. Takže proto tady i ta sýrařina je takhle trapná. Takže vlastně v Česku z hlediska toho masa nebo té živočišní produkce jsme na tom vlastně jako blbě díky tomu, že ty farmy jsou velké. Tak to je jenom projev, jo? Bych to neřekl, že samo o sobě to je špatně, protože naopak třeba v tom reggae spolku máme spoustu velkých farm, které jdou do regenerativního hospodaření z přesvědčení a dejme tomu s vědomím toho, že se mění klima. A takže velikost nevidím jako nedostatek, to je spíš jeden z projevů. Jo? Okay. Tak tady průmysl potravinářský je v rukách jako omezené skupiny lidí, jo? Několika rodin, že jo? Což dává i odpověď na to, proč není mlíko. Jo? I moji sousedi, kteří dělají malý mlíko, tam mám jednoho opravdu malého farmáře, který hospodaří třeba na desítkách hektarech, nevím přesně, nejsme jakoby kamarádi, spíš se vídáme a zdravíme se na silnici úzké, protože u nás už jsou teďka všechny silnice jednosměrky, na Vysočině, že se to furt opravuje uši. Takže my se občas potkáme a on vozí prostě 2 konve nebo 1 konev, takovou tu velkou prostě, kde máš, já nevím, 200 litrů možná mlíka, takže předpokládám, že má 10-15 kráv, který má ustájený, krmí to prostě nějakým krmením, co vyrobí okolo domu a prodává to do Olmy, že jo, protože komu to tam prodá, tam to nikdo nekoupí. Jo. Jednak to teda není mlíko, který je v biokvalitě a asi ty krávy nežerou zelený, takže asi to nebude to, který by třeba někdo pro výrobu sýru domácí chtěl. Takže jako je to tak, no. Těch výrobců, jako který to zpracovávají, to zpracování u nás je prostě v rukou velkých firem. Jo? A ty, když nemáš možnost zpracovávat, tak se nakonec vlastně staneš i jako malý farmář, se staneš tím jakoby otrokem těch velkých firem. Musíš prostě kontrolovat ten proces od A do Z, tak, jinak seš nahraný. A hovězí dobytek funguje prostě u nás tak, že když ho máš certifikovaný na bio, tak dostaneš trošku víc peněz, když ho máš necertifikovaný, trošku méně peněz, ale ve finále je každému jedno, z čeho vyrostl. Jo? Když to vykupují ty velké firmy, tak těm je to jedno, jestli to jedlo šrot, nebo kukuřici, nebo to bylo na pastvě. Tak doufejme, že se to taky zlepší, protože ty mají zase velký podnik, velká ekonomická zodpovědnost
a tlak spotřebitelů je 0, takže je to taková reakce vlastně na tu poptávku a já bych tady mohl pozdravit konkrétní jména a nebudu to dělat, ale třeba se i tohle zlepší, protože já myslím, že tady máme jako šikovný i ty velkoproducenty, ale prostě v podstatě oni si nechtějí komplikovat život. Umějí to udělat. Když se pak jdeš podívat do sklepů Madety, umějí jako kouzlit, ale chybí tam to dotažení, takže možná, že jestli se někdy pak rozhodnou i tyhle velký hráči, tak mají na to jako být světová špička. A kromě té masové produkce konvenční, tak by mohli začít nabízet jako i opravdu takovou tu velkou parádu. Bylo by to takový moje přání, aby se jako vytvořila ta nabídka lepší. Takže uvidíme, jestli se něco takového povede, protože teď je to taková válka mezi těma malýma a velkýma producentama. Teď je právě jako ještě smutný na tom to, že třeba u té farmářské komunity začíná být válka mezi bio a reggae, protože prostě se začalo jako tušit, že to zase někdo chce něco někam synout jinam, což je zbytečný, protože smát se budou ti velcí, že jo, samozřejmě. Když se budeme být. Ty pravidla vohnou pro sebe. Ale ve finále tak jako, co si budeme nalhávat, je to o penězích, potraviny jsou po celém Evropě, ale i v Americe dotovaný, jo, to znamená, máme levný zrní, to je základ vlastně výroby úplně všeho. To je možná jedna ze šokujících věcí z knížky Michaela Poulena Dilema všežravce bylo, co všechno se vyrábí z té kukuřice, co všechno vlastně, jo, dokonce chuť masa se vyrábí z kukuřice, nebo z obilí, že jo. Jo, to často na západě, že kukuřiční kuře, že to je jako největší hit. No dobře, tak to je nějaký kuře, který možná jako jedlo kukuřici, ale tady vyloženě látka, která se používá jako dochucovadlo, chemicky vyrobená jako z toho škrobu, nebo z nějakého toho prostě. Je toho spousta. Tak jo, tak barviva, různý ty látky na ošetření zeleniny a podobně. Takže to prostě potravinářství pracuje s levným zrním, to je super komodita, navíc jak jsem říkal, dneska se rozhodnu a za rok mám, jo. Naperu tam nějaký látky, ať už přírodní nebo chemický a mám výnos a pokud jsem prostě a každý to bude mě koupí. Jo? Tak a zatím to funguje. Zatím to opravdu umějí, že i ta kukuřice, která tu půdu fakt jako teda vyrajbuje, tak vlastně pořád má neskutečný výnosy a umějí to ještě udělat. Jako otázka je, kde to bude za 10 let. Na Vysočině to je tak, že je tam hrozně moc obilí, je absolutně nesprávně. A je to taky proto, že tam ale třeba před 100 lety byl dobytek, že? Takže ono tam je to teďka ještě jako ne úplně vybydlený. Navíc ta změna nastala postupně. Já pozoruju spoustu farem, který byly původně v bio, protože prostě po revoluci se teda jako do toho pustili někteří jakože teda s láskou a teď to budeme dělat správně. No a dneska už jsou koupeni nějakým velkým investorem a už jsou zase v konvenci. Jo. Takže ono se to prostě to je hrozně lákavý. Ten stav té situace v Česku se jakoby lepší nebo horší? Já si nemyslím, že se zlepšuje jako celkově. Zatím co můžu říct, takže teda roste ta komunita lidí, kteří, dejme tomu, se pohybují v té oblasti toho regenerativního zemědělství, ta si myslím, že roste jako docela silně a díky tomu, že není tam ta limitace těma chemickýma hnojivama, nebo respektive především těma postřikama, tak se do toho zapojují velký podniky, jo? Takže tam se to zlepšuje. Druhý argument je klimatická změna, povodně a tady ty všechny věci a aktivita tady těch spolků, jako je třeba právě Živá půda, kteří se snaží přesvědčovat prostě ty vlastníky půdy, aby to propachtovávali správným ekofarmářům. Takže ta komunita rozhodně roste, ale celkově si myslím, že se situace tady rozhodně nelepší. Jo? Okay. Naopak, jak lítá ta cena leva doprava, tak se to ještě zhoršuje, protože možná, že nejlepší období tady prostě půda zažila, když byla drahá energie a byly drahý i teda tím pádem hnojiva, což je v podstatě stejný látky, jako jsou ve výbušninách, že jo? Takže jo, v momentě, kdy to potřebuje. To je hezký. No, nemůžeš zbrojit ani hnojit. Je to prostě, bylo to drahý a tím pádem se, já nevím, jak se jmenuje ta metoda Habermanova, ta, co uvolňuje ten dusík vlastně z atmosféry. To nevím taky. Je to dokonce snad Nobelista, jo? Jakože on byl to, vím, že za druhé světové války to prostě byla osoba, která tak vzniklo chemické hnojení, že jo? V Americe se rozhodli po válce druhý světový, že teda co s tím hnojivem, to píše ten Michael Poulen zrovna. A oni vlastně nevěděli, co s tím, tak chtěli zaprášit lesy, že by vyrostlo víc dřeva, že by mohli obnovit Ameriku jako po té krizi, jo? Předválečné. A nakonec někdo vymyslel, že to dají do kukuřice a Ještě, že tak, to už bychom nemohli ani houbařit, kdyby tam narvali ten dusík. Takže dneska je to tak, no a první technologie, co Amerika vyvezla do Číny, nebo respektive do toho asijského světa, nejenom do Číny, tak byly tady ty velké výrobní linky na uvolňování
toho dusíku, aby dokázali vypěstovat víc rýže a aby měli prostě spoustu potravin, že jo? Takže aby se mohli rozmnožit. No a Česká republika teda, jak si na tom stojí v porovnání s ostatními zeměmi, protože co si budeme povídat, v Česku lidi radši utratějí za bydlení a za auto, než jako za jídlo oproti třeba, nevím, Itálii, Francii. Já mám zkušenost takovou, že máme nějaký kontakty, řekněme, na nějaký přátelé prostě do zahraničí. Já mám nějaký kamarády farmáře v Americe, takže já osobně si každému říkám, všude je něco špatně a všude je něco dobře. A tam třeba taky, když jde člověk do restaurace, tak nekoupí to nejlepší, jo. Ale má tam daleko větší síť těch malých farem rodinných, kam když víš kam zajít, tak to maso dostaneš dobrý. Třeba maso, jo, nebo cokoliv dalšího. U nás tohleto, ta kultura je přerušená prostě tím minulým prostě obdobím, co jsme prožili od kolektivizace až prostě do revoluce a dneska se to nějak začíná prostě tady ta osvěta ohledně jídla a podobně jde nahoru. Nicméně já z hlediska České republiky jiný rozdíl zásadní nevidím. Myslím si, že tady máme šanci jako spoustu věcí zlepšit. Navíc nejsme na tom úplně špatně ještě pořád se srážkovým úhrnem. To znamená, když porovnám Španělsko, Francii, tady ty jižní státy, tam se bojíš jet autem, že to chytne, jo, že jenom třením už jako. Ale zase třeba alpský státy, díky tomu, že mají malé farmičky, tak je tam úplně jiný mikrosvět. Jo? Tam jsou prostě lidi zvyklí, že je hnůj a vedle toho je lyžařský středisko. Já pomalu mám strach, že kokrhá kohout, abych neprobudil souseda, který se přestěhoval prostě do tam nějaký části obce, kde se postavili nový domky, tak všichni hrozně chtěli na venkov a teďka jim vadí, že tam prostě kráva kadí a kohout kokrá. To je zajímavý. No, ne všem samozřejmě. To je pravda, že řadě teď lidem, si uvědomuji být na horách jako v Rakousku, v Itálii. Tak... Jo, já stěhuju dobytek přes silnici a dávám videa, jo, ještě to humorně jako nazvu, že nepoužíváme paznechtáře, protože to brousíme v asfaltku, že to je levnější, jo. Jako vtip to byl. Jasně. Silnice 3. třídy, pánové, jo. A dostanu strašný čouges, že tam někdo pojede a zabije se na motorce. Jo? Fakt, jo. A to, že tam jezdí ty výrobci té energie s těma kukuřičnejma silážema, s těma megavozema denně a já tam přijedu 3krát za rok. Jo? Jakože ta soudnost těch lidí je malá a to ta Rakousko nemá. Jo? Tam ta kultura je prostě vybudovaná od píky. Jo? Ty malé farmy, já vím, oni mají déšť, takže oni neregenerativní moc nejsou, protože oni mají vodu. Oni nepotřebujou. Oni pořád ještě mají vodu, takže tam se ještě oře ve velkým. Jo? Myslím si, že to je tam to poznání přichází právě s tím klimatickým problémem, jo? Že ta motivace není nikdy jako jenom přesvědčení, musí to být vede mě to tomu nějaká ekonomika, že vlastně tak. Už to nejsem schopný utáhnout. Takže třeba v Rakousku vždycky říkám, jo, steak si tam nedáš, ale dobrý dušený hovězí, proč ne? Jo, ta kráva většinou žere celý rok něco, co má sklízený v balíku, většinou senáš, jo, nebo seno, a jenom čtvrt roku, když je suchostojná, protože jsou tam většinou kombinovaný nebo na mlíko, tak je prostě venku na nějaký ty pastvině, která dlouho tu trávu nemá, musí se to potom nějak sklidit, aby prostě bylo čím krmit. Takže je to určitě moje maso bude kvalitnější na steak, protože ta tráva je prostě převažuje, ten rok žere to prostě nějakých těch skoro 7 měsíců, 9 jsme říkali, skoro 9 měsíců, jo, podle situace zase toho roku. Zatímco ta kráva v tom Rakousku bude to trávu žrát jenom 3 měsíce, kdy je suchostojná a pak jde zase do chlíva většinou, jo, neříkám, že všechny. Jo? No, k tomu taky bychom otevřeli diskuzi, ale to už necháme na kuchaře. No a kolik mramorování a význam dokrmování jádrem a to, ale pojďme o to. Kolik je teda farem, kde ty by jsi byl ochotný koupit maso? Tak já mám kolegy v tom našem regespolku 2. Jsou to, no tak doufám, že si to dneska nepustilo moc lidí teda. Takže dva jsou, kteří jsou v regespolku. Určitě ale znám další lidi, co ty krávy mají podobně. Problém je, že jich mají málo, to znamená, mají to většinou protože šli do zemědělství s malýma pozemkama a protože žádali o nějaký dotace a dotace chce projekt a projekt má mít zvíře, budovu, stroj, jo? Takže takhle vznikly zvířata na malých farmách často. Takže má 6 krav, narodí se 2 telata a ty 2 telata potom někde jako si uklohnějí, to znamená... Ale hodně budov. No tak to tak úplně bych neřekl, že to je ten hlavní problém, ale jo, staví se hodně budov. Já třeba nemám žádný a všichni se tomu strašně diví. Ne, porážku máme, jo, to máme v budově, to neděláme venku. Ale pro zvířata nemáme budovy, no.
Takže je to, řekněme, malé množství lidí, ale neříkám, že nejsou. Myslím si, že třeba sociální sítě ukazují tím, jak to roste ta bublina. Jo, ty lidi, co sledují mě a jsou to farmáři, jak se zase sledují na oplátku já protože to občas tam můžeš vidět nějakou fintu, kterou třeba kopíruješ. Takže musím říct, že je těch farem víc. Já je třeba osobně úplně neznám a dost často se jedná o farmy, které začínají s těma zvířatama prostě, já nevím, kvůli mlíku, jo, kozích farem je spousta, jo, teďka většinou tady tyhle ty malé farmy prostě ty zvířata produkují relativně jako v dobré kvalitě, jo. U drůbeže tam už si nejsem tak jistý, protože ty ohrádky, co používám já, tak si myslím, nebo aspoň to, co jsem viděl, tak si myslím, že tak 10, 20 farmářů v Česku to používá, aspoň to, co jsem měl možnost jako zhlídnout, ale většinou v malém množství, tak na trh se to úplně nedostane, to se většinou obslouží prostě okruh známých a rodina, protože kuřeci se jí. Navíc to pasený se dá dobře zmrazit a nedegraduje se jako tím mražením, jo, že vydrží díl. Takže jako je to boj, já když jdu do hospody někam, kde nejsem úplně doma, tak jsem nešťastný, no, strašně nešťastný. Jsi pesimistický člověk, že jo, zklamaný životem, prostě říkáš, že jste 3, tak to už jsi měl říct, jako je nás několik, aby to bylo pozitivní, že jo. No a když jdu teda na náplavku, jdu dejme tomu po nějakých farmářských trzích, prostě kdekoliv, za někým menším, na co se mám ptát? Máš nějaký tipy, aby vlastně z toho lidi nebyli úplně ztracený, protože tebe, kdyby dneska tam všichni, kteří se koupí, tak tě vykoupíme. Který si pustí ten díl, tak tě vykoupíme, takže vlastně to nespasíme. Tak máš tam nějakou jako radu? Já se ptám na 2 věci vždycky, odkud to zvíře je, jo, případně je vaše. Jo. Ukažte mi satelitní snímky. Odkud to zvíře je, to se on se prozradí. To on řekne něco, co poznám, že to není pravda. Takže odkud to zvíře je a čím je krmený. To je nic víc mě nezajímá. Čím teda, co je za tebe dokrmování, který je jakoby v pohodě? Tak když mě někdo dává králíka a řekne, že dostává každý den posekanou trávu, jo, dobře, ideální králík by měl být v ohrádce, jak tomu je kuře, a být posunovaný potom, jo. A když by ten dotyčnej mě řekl všechno správně, tak pak bych se zeptal, jestli to očkuje. Musí. Jo. Nemusí. Nemusí? Úplně nemusí, jo, ale to už jsme zbytečně daleko, jo, ale každopádně prostě tohle jsou 2 otázky. Zkušenost moje je taková, že pokud to není vyloženě farma, která na ten farmářský trh přijela, přímo se tak jmenuje, oni mají svoje názvy, jo, je spousta farem nebo těch různých prostě výrobců masa, který vidím teďka sleduju na sociálních sítích, takže určitě jich existuje spousta. A tak když tam přijedou tady tihleti, tak samozřejmě se jich neptám, odkud je to zvíře, protože jejich to je automaticky, tak se zeptám třeba, jak to zpracovává, když už se dostanu takhle daleko, protože u hovězího je důležitý zrání, jo. To je jedna z dalších věcí, že se zjednodušuje ta struktura toho proteinu i toho tuku na tu jednodušší, asi stravitelnější formu a to ten proces prostě trvá u zvířete, jako je hovězí, trvá prostě 14 dnů, jo, ale bourá se ve velkochovech se bourá ten den, kdy se porazí, nebo v druhý den musí vychladnout, tak druhý den třeba, jo, to jsem zaznamenal. To se dá vyčíst někdy z etiket, jo. Jsou to zase ztráty hmotnostní jednotky, že jo, takže... Já vím, no, tak 3%, jo, se to odpaří, pokud je to správně zabitý a je to správný zvíře, takže není to taková hruza, ale je to spíš o tom čase, protože to stojí peníze, samozřejmě v tom chladáku to je elektrika, jo. Takže bych se zeptal třeba na způsob zpracování. Já jsem velký příznivce z domácích porážek, ale zároveň vím, že řada lidí to prostě bere tak, že to zvíře naloží, jo, na vozejk a odveze ho někam prostě jako už jakoby rozbouraný, jo, někam do kuchyně, kde je teplo a muchy. Ono to taky jako není úplně ideální, jo, protože nejvíc kontaminace v tom mase je při přepravě, jo, takže když u nás to zvíře vleze do dveří a vlastně vyleze až v igeliťáku prostě, jo, maso, v papíru, když někdo chce, tak je to prostě úplně něco jiného, než když to teda stěhuje. Takže já ty domácí porážky třeba jako mám rád, zejména u drůbeže to je super, a ryby, všechno, ale třeba u hovězího si myslím, že je lepší to mít prostě u někoho. A už je, jako máme my tu porážku, tak už vím, že takových je víc, jo. Ne třeba tak velký, jo, my máme tu kapacitu ani 1000 kusů teoreticky ročně hovězího, tak jsou třeba menší ty místnosti, jo, že se vlastně v jedné místnosti dělá všechno, že se to odděluje časově, jo, že jeden den porážíš, pak to umíješ a pak tam druhý den můžeš zrát a mezi tím je to v boxu, jo. Teda zrát, bourat něco jiného a tak dále. Takže
To jsou hlavní otázky, odkud je zvíře a co žralo. To si myslím, že tím vyřešíš většinu problémů, že já si myslím, že v 80% případech to nebudou vidět. A pak to jasně, a tím to skončí. Jasně, a pak už prostě nějak, i když tomu nerozumím, tak tuším, jestli si od něj to chci koupit nebo ne. Když tomu nerozumíš, tak potřebuješ FBI výcvik na to, abys poznal lháře. Tak jako když bys chtěl pátrat, jo, já jsem to jednou udělal, mě vadilo to, že se začalo zneužívat to farmářský, jo, že to už dneska je jakoby všechno se je farmářský to strašně. Je vodňanský, ne, jsou farmářský. Jo, takže jsem se schválně podíval na jeden web, který to nabízel, tam jsem si teda dal tu práci, že jsem si našel, odkud to je. Ono to tam není vždycky řečeno, protože oni mají víc zdrojů, takže ten konkrétní kus, ty nevíš, od koho to máš. Já to mám na etiketě napsaný. Já i když zabiju zvíře od někoho jiného, tak je tam napsaný, od koho to je, jak bylo starý, jo, takže u mě dokonce ti řeknu, i starý je pastvy přímo, jestli je z areálu z Mitrova, z Habřího nebo z Moravce, jo. A tak když, teď jsem se trochu ztratil, co jsem říkal? Já už jsem teď přemýšlel vlastně, jak je složitý dát dohromady nějaký seznam těch garantovaných farmářů. Tak, jsem chtěl říct, že existuje prostě ta možnost, že tam oni teda mají jako více rozdrojů, ale některý jmenovali. Já si myslím, že velká firma, která se chce prezentovat farmářema, tak určitě se nebude prezentovat těma dvěma nejhoršíma. Asi se spíš bude prezentovat těma dvěma nejlepšíma, u kterých dělali ty fotky, co tam mají. Jo? A doplňují to někým dalším. No a já jsem si dal tu práci, že jsem to teda našel, protože ta firma se nějak jmenovala, nebyl tam odkaz samozřejmě. Tak jsem si ji našel, tu firmu, ona naštěstí dělá i něco jiného, takže měla webové stránky, protože se chlubili tím, co dělají. A neměli tam žádnou fotku zvířat. Jo? Tak jsem šel na Google Maps, tam jsem si našel adresu. No já poznám, jak vypadá chlív, ve kterým je prase, podle toho, že tam jsou ty zásobníky na krmivo, na šrot, že jo. To znamená, našel jsem prostě, u drůbeže i u vepřovýho jsem prostě našel a šlo jednoznačně o velkochov. Nevím, jak stará byla fotka na Google Maps, nicméně měla okolo všude kukuřici, jo, takže nepředpokládám, že se jedná o pastevní farmářské kuře a je to normální halovej chov a že se ta firma jmenuje Farma XY, tak je to farmářský kuře. To je možná ten důvod, proč to tak označili. Takže dá se, když... To je důležitý říct, že z toho jsou lidi dneska smatený, že farmářský... To neznamená nic, to je jak rodinná firma, že jo? Každá je nakonec rodina. Jo, přesně tak, no. Jo, na konci je nějaká rodina. Na konci je nějaká rodina, no. Teďka možná bychom to nějak usadili. Kde ti lidi můžou sledovat? Na sociálních sítích někdy jsi aktivní. V Mitrově mě můžou sledovat. Jasně, takže Farma Mitrov, což je na Vysočině, takže kdo pojede přes Vysočinu, tak se stavit. Já můžu říct, že máš super tatarák. To byl jak dort. A super rodinu, ne? Taky. Tak, super rodinu, všichni jsou milí, super nádherný prostředí, i třeba pro větší skupinu. Jako designově. Máš to spojený s obchodem. Co se mi na tobě líbí, tak spousta těch lidí, kteří to dělají dobře, tak vlastně jakoby si stěžují na to, že lidi nechtějí kupovat a já nevím co všechno, ale ty vlastně jsi to doručil až do konce, že máš i v obchod v Brně. Jo, je to tak. Nově budeš otvírat obchod v Praze? Zatím to tak vypadá, hledáme místo, není to jednoduchý v Praze samozřejmě a vypadá to dokonce tak, že dcera, která má na starosti tu prodejnu v Brně, tak se přestěhuje do Prahy, aby to udělala ona, aby to bylo 100%. Fantasticky, ty se za náma slitoval, že už nemusíme trpět. Nám Karel dováží do kanceláře, takže... Jo, nám dováží všechno do kanceláře, my jsme úplně exoti, jako zeleninu, tyjo, mlíko, maso. Praha je určitě zajímavý trh z toho důvodu, že tady ta komunita lidí, kteří o jídle přemýšlí, je prostě větší, než je kdekoliv jinde, jo, co si budeme nalhávat. Nejméně zákazníků, když to řeknu hloupě, tak mám od nás, že jo, z venkova, jo, kde by to člověk čekal, že to můžou mít, ale ty lidi, 80% těch lidí vůbec jako by v životě nekoupila nic u mě, protože to mají přece doma, jo. Sice to prase krmí šrotem, co koupili v ZZN, takže výsledek je, že tím stejným, co velkochovatel, ale dejme tomu, to je jejich volba. Mám samozřejmě spoustu zákazníků místních, nechci teďka se jich dotknout, protože jsme tam dlouho a minimálně je tam spousta řemeslníků, ta oblast se nějak rozvíjí, takže je tam i spousta nových podniků, který u nás dělají akce, takže jako pokud to lokálně vezmu širší, tak je to fajn. No a to je všechno, to znamená jenom tyhle ty dvě možnosti. Máme jako e-shop, na kterým samozřejmě nemůžeme úplně prodávat všechno, jako třeba maso, protože se to pak musí nějak poslat, takže tam máme věci, které jsou konzervované, ať už teda autoklávem, šetrně, to znamená do skleníček, anebo sušené věci, klobásy, sušený maso, ale taky to taky lidi používají, jo, zejména ti, co jsou mimo úplně, jo, že jsou někde z dálky, tak to funguje a no uvidíme si Praha. No. Samozřejmě rovnou říkám, že počet hovězího se navyšuje špatně, to jsem vysvětloval, že prostě to trvá opravdu 5 let,
než se ti to podaří, a pokud to neuděláš, takže nakoupíš někde něco, jo? Ale zaprvé ono to není moc jednoduchý, to si většinou dovlečeš nějakou nemoc sebou, jo? Nebo nějaký defekt, který ti tam dotyčný neprozradil a ty ho zjistíš za 3 roky, takže je lepší rozmnožovat vlastní kusy. Nicméně zrovna včera jsem vyřazoval býka chovnýho, prostě se mně nelíbí, jo, mám ho rok, ale už prostě visí na háku, protože prostě blbá povaha, šel proti lidem, to se nesmí dělat, prostě myslím, a uděláme. Zajímavý, tak ne, že vyšel, ale postavil se spíš tak, jako byl nejmladší a byl prostě pokažený. Třeba měl zrovna nejlepší geny. Byl pokažený, nevypadal pěkně a byl pokažený, protože prostě to je zrovna jedna z těch věcí, ty chovný bejky a to je jediný zvíře, který já musím nakoupit, jo. Od někoho cizí, aby nebyl příbuzní, jo. Takže bohužel tam se to fedruje právě, aby to bylo velký, protože to masný plemeno, tak jediný parametr je, že to je prostě... To je jako u lidí. Velký, jo. Tak je to, tak je. Takže ty jsi limitovaný v té... Takže tam trošku musím mezi těma chovatelama jako vzbudit jako jasný předpoklad, že mě nejde o nejlepšího bodovaného býka, ale že potřeba, aby chodil, protože má každý rok nachodit prostě stovky kilometrů, jo. A takže to rozmnožování je složitější, takže my se teďka víc zaměřujeme na drůbež, protože si myslím, že tam to rozšíření toho chovu je jako nejrychlejší. Jestli jsme letos udělali 2500 asi kuřat za sezónu, teď budeme končit v podstatě, protože máme vyprodáno, tak příští rok bych to chtěl klidně zdvojnásobit i strojnásobit. Je to jenom o tom, že musíme zvládnout ty začátky v lednu, jo, aby jsme ty kuřátka prostě dobře přenesli přes to složitější období. Takže to chceme navýšit, husy taky budeme navyšovat, protože o ty zájem je a navíc ta drůbež je výborná, že my to, co neprodáme v té sezóně, kdy to všichni chtějí, třeba husa teďka, že v listopadu, tak se to prostě zpracuje na výrobky, vykoupí teátra a my dáme maso do sklenic, který v autoklávu šetrně zavaříme a to je delikatesa, která se prodává celý rok. Taky vynikající. No. Takže to jsou věci, které máme v plánu. Už párkrát. No a vepříci taky jdou dobře, zatím musím zaklepat, tak doufám, že taky navýšíme jako počet a hovězí prostě nebude už 80% tržeb naší firmy, ale bude třeba jenom 40%, protože jinak bychom do té Prahy nemohli, protože bychom to s tím hovězím, jeho prostě, no je to tak, dva bejky zabijíme prostě týdně minimálně, no. Takže je to máš tak, luxusní starosti, to bych ti chtěl pogratulovat, zároveň bych ti chtěl moc poděkovat, že jsi byl hostem našeho podcastu a děkuju moc za to, co děláš a možná i si to trošku na konci spolu něco vymyslíme, naši zákazníci to uvidějí. Tak jo, děkujeme, že jste doposlouchali až do konce a stavte se na farmě Mitrov. Díky, mějte se, naschledanou. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.